Nechám přístupný všechny questy a jdeme na to. Počet kol 10? Asi jo, proč by ne? Asi jo, tak to bude. Prdele, děcka. To je moje komůrka. Prostě, my jsme zavřeni v místnostech a voláme si, jo? Malířský stojan. U každého hráče se objeví malířský stojan a úkolem je nakreslit obrázek. To zvládnu. Co dál? Jehož obrázek uhodnou nejvícekrát, ale ne všichni hráči získá bod. To nechápu. Bod dostane i ten, kdo uhodne nejvíckrát. Musím nakreslit obrázek, který... Já nevím. Musím nakreslit obrázek, který uhodne hodně lidí, ale ne všichni? A mám minutu. Já to nechápu. Aby to uhadli všichni, ale ne všichni. To mám udělat, počkej. To nevíš, že? Jestli to je třešňa nebo jabko. Mělo by to být jabko. To má být jabko. Dobře? Běží ti čas 3 vteřiny. 3 vteřiny. To nevíš, jestli to je jabko nebo... Jo? To je dobrá strategie. To nakreslili. Teďka co nakreslili. No, tak to je jasný, že? No, tak teď jsem něco potvrdila, nevím jak, vole. Ten nakreslil srdíčko, to bylo úplně jasný do prdele. To jsem asi měl... Nevím. Teď nevím, co jsem měl dělat. Jo, trošku to bude chaos asi. No já jsem tam ale nenapsal, co to je. Ježíš, no tak to jsem úplně skurvil. To jsem úplně skurvil. To je prohraný. Kde jsem měl napsat, co to je? Kolo skončilo. Tak to je 0 bodů. To je v prdeli. No čus. Jeden z vás je oblečený jinak než ostatní. Žába Clown Smilík. To vím. Zjistit, kdo je ten, co je jinak a napiš to na tabuli. To chápu tady ten quest. Já můžu někomu zavolat. On to nebere? Čau, jak vypadáš? Už jste tady měli 4 minuty, magore! Tady máš zrcadlo vpravo od sebe. Jo. Kámo, jsem vychechtaný úplně, hej. Jo, takže máš takovou masku skoro bez ksichtu, jenom prostě se směje, jo? No a obličej a žlutá maska v podstatě, nebo jo? Dobrý, tak to máme asi všichni, ty musíš zjistit, kdo je tento, jiný. Jo? Okay. Tak když to zjistíš, tak mi zavolej, dobře? Čau. Jo. Čus, jak vypadáš? Prosím tě, smajlík. Super, tak to jsem i já, i Filip, takže buď to bude Michal nebo Lojza. Počkej, tomu jsem volal. Ty si volají mezi sebou. Kdo mi volá? No? Co? Dobrý, nic, sorry, čau. Oni si volají mezi sebou, no. Si volají mezi sebou. Počkám. Si hrozně vykecávají, máme minutu. No, počkej. Ale. Čus, co máš? Smajlíka. No, super. Co máš ty? Taky, a Lojza? Ty jsi volal z To já Lojze? nevím. Neřekl ti? Říkal, že máš žábu. To je divný. Já mu docela věřím. No, dobře, tak čau. Musím volat dřív, než ho vytočí on. A, dobrý den, pane Chochloušku. No, tak buď ojebáváš ty nebo Michal, tak se přiznej. A který je Michal? No, X-Fire, co máš? No, tak X-Fire je clown, to vím, já jsem žába. Super, já ti věřím, nevím proč, já ti věřím. Ne, nevěř mi, Chochloušku, počkej, s tebou budu na rovinu, já jsem smajlík. Všichni jsme smajlíci, vole. No ne to, X-Fire je clown. Počkej, tak co to je, vole, tady? Ne, ty musíš uhodnout, kdo je špatně. No kdo je špatně? Ne, Monkey byl špatný, dívej se, Monkey byl špatný. Do piči, tak já jsem to... To je pojebávka, to je hovado. Já se z toho nemůžu dostat, z toho menu. Já jsem to nehlasoval ani, já to prcám, ty vole. Já se nemůžu dostat z té obrazovky. Ach jo, Monkey byl špatný. Jeden hráč dostane pistoli. No tak to mi nic neudělá. Jeden hráč dostane pistoli, vybere si, komu se seberou body. Já mám 0 bodů, takže... Proč z toho nemůžu vyjet? už někoho zabili. Já z toho nemůžu vyjíždět z té obrazovky. Aha. Pravím, dobrý. Někdo někoho zabil, to znamená, že mu vzal bod. U každého hráče se objeví tlačítko. Jo, to znám. Když ho zmačnete současně s jiným hráčem, oba dostanete body. Nelze mačkat tlačítko se stejným hráčem 2krát za sebou. Vyhrají ti, kdo získají nejvíce bodů. To je jednoduchý. No dělej. Chochy. No? Slyšíš mě? No? Víš, co máme dělat? Vím. Máme zmačknout tlačítko No? bez stejného bodu. Takže to odpočítej do teď. 3, 2, 1, teď dáme, jo? 3, 2... Já už jsem to zmačkl, ty vole, joj, počkej, no tak. No pojď. 3, 2, 1, teď. Mám to? Super, dobrá práce, čau. Nazdar, Kubo. Čus, hele, dám to na 3, 2, 1, teď, jo, odpočítám, až No. řeknu teď, tak to zmáčkni. 3, Jo. 2, 1, teď. Čau, hele, dáme 3, 2, 1, teď, jo, a já to odpočítám, Jo. na teď dej, zmáčkni. 3, 2, 1, teď. Čau. Pane Chochloušek, znovu, slyšíme se, jo? 3, 2, 1, teď od tebe. Ale jo? Pojď. ne znovu, ne, však jednou Můžeš. může s každým hráčem. Ne, můžeš to střídat jenom mezi 2 hráčema, jenom nesmíš 2krát po sobě se stejným hráčem. Já jsem Aha, teďka aha. točil s Monkim, tak dělej. Dobré, 3, 2, 1, teď. Body, dívej, mám 2 body, dobré, nás. Proč mám 0 bodů? Tak to musíš furt volat. Nazdar. Rychle, 3, 2, 1, teď. Musíme rychle, jo? 3, 2, 1, teď. Ano, Musíme rychle, jo? 3, 2, 1, teď.
Už mám 0 bodů. To nebere, to je hajzl. Se z toho zvencnu. V prdeli. Barva. Každý má unikátní symbol, ostatním hráčům se zobrazuje. Každý má unikátní symbol, ostatním hráčům se zobrazuje. Ty musíš zjistit, který seš ten symbol. Tobě je skrytý, úkolem je ho zjistit. Jasný, to je jednoduchý. Dobrý, pane Chocholouše! Já s tím nebudu mluvit. Já věřím Tomášovi. Počkej, a já nevidím bol. Já ho nevidím, ten jeho symbol. Já vidím symbol jenom jednoho. To vidí jeden vždycky, jo. Já vidím symbol jenom X-Fire. Ty píč, to je těžké. Podívat se. Jo, tady si vybírám tady to. No? Ne, pane Chocholoušek, nevojebáváme, jo? Máš tam diamant. Ty píča. No a tady taky vidím jakoby diamant. No, tak to jsme oba dva píče. Dobré, to je v pořádku. tak to sedí. Dobré, díky, čau. Dobré, čus. Dáme píču. A ostatní vojebem. Počkej. No? A co jsem já? Diamant. Ty seš piky, jakoby takový to srdíčko dolů. Aha, OK. Čau. Nevím, proč mu radím, už to nebudu nikomu brát, já už mám svůj symbol, on mi to potvrdil, už to mám potvrzený, že jsem diamant. Víš, nebudu nikomu zvedat, nikoho ani nenaseru, ale ani nikomu nepomůžu. 13 vteřin, já jsem diamant, 2 mi to potvrdili. Nejsem píča, já jsem diamant. Neberu to, neberu. No? Prosím, 12 kupiců a k tomu 2 monstry. To na to nemáte, pane, to je drahé. Co tu máme dále? Tebe je skrytý, úkolem je ho zjistit. Jo, počkej, to je, co je? Nový úkol, jde, ne? Já mám jenom 2 body, já jsem píča, ty vole, děcka, co na hovno. Hlasujte pro toho, koho nemáte rádi. Musíme vzít body někomu, kdo jich má hodně. A pozor, máme hlasovat pro toho, pro koho nemáme rádi. No jo. A dám tady, vole, to je, ty jsi šťastný, vole. Ty jsi mě pojebal hned první kolo nebo druhé, tak... Co kecáš? No jak to, že ne? No, pojebal. No pojebal jsi mě. Nepojebal. No si řekl, že jsi smajlík a nebyl jsi smajlík. Fakt? No, Já byl smajlík, ty jsi nebyl. já jsem byl smajlík. Tebe to ukázalo, že nejsi smajlík. Ty jsi mě řekl, že jsi smajlík a Filipovi No. si řekl, že jsi žába. No jasně. Mě taky říkal, že žába. No, tak kdo tady pojebává? Tady budu No, ale držet já jsem byl hubu, abych smajlík. náhodou na sebe nezaujal nějakou Tobě jsem řekl, že jsem pozornost. smajlík a ty si mi řekl, že jsi smajlík a nebyl Ale jsi prakticky já nejsem pro ně ohrožení, protože nemám body. Ale ty jsi Kdo má tvrdil kolik všem bodů? ostatním, že jsi něco Kolik jiného. máš bodů, Michale? 0. A ty, Filipe? 2. No, on jich má Mám nejvíc, druhý Tomáš, no. Asi. No, a ty máš kolik chuchy? Jeden. 4, bez tak. Jeden. Já mám Já taky mám jeden. 3. No a ty máš 3, no, dívej na něho na hajzla. A proč já? No, tak to je jasný, že? Sorry. Nemáme ho rádi, ale ho to vykopne. Nebude hrát už. Ne, to je blbost. Ne, Že ne? ne, jenom bude mít 2 body míň. To asi minus. Bude to vyrovnanější, no. Aspoň to bude vyrovnaný, no. Dobré, oni mají po 2 bodech, to kolo 7, dveře. Můžete otevřít dveře a vyjít na chodbu. Když dveře otevřete, sudý počet hráčů dostanou -1 bod. Když dveře otevře lichý počet hráčů, dostanete plus bod. Já je přesvědčím, že půjdu ven a nepůjdu. Dobrý, pane Kokolouček. Dobrý, já nevím, no když vole dostaneme všichni bod, k čemu nám to bude? Jako mohlo by nás 5 vyjít a dostat bod, ale k čemu to je dobré? No, Spíše přesvědčme, ať jdou ven a zůstaneme uvnitř a tím pádem my se posuneme. to je dobrý nápad. Ale když budou 3, tak dostanou bod. Jo, vlastně, to je píčovina, no. Tak 2 musíme přesvědčit. 2, co mají nejvíc. Kdo měl 2 body? 2 body měl ten X-Fire a potom Michal Tomáš. a Tomáš. Přesvědčme je. No, dobré. Oni si všichni volají. Nechám Celera je vyřídit. Ne, nechám ho vyřídit. Ano, No oni chcou jít ven. oni chcou jít ven. No, Počkej, lichý počet hráčů dostanou 1 bod. Kurňa. no. Hele, minimálně Lojza a já, když budeme 3, dostaneme po bodu. Oni 2 budou vzadu. Víš co, Filip s Michalem. Michal má 2 zůstaneme body. vevnitř. Nevím, no. Nevím, ještě po... Já bych zůstal vevnitř. Aha. No uvidíme jak v ostatní, no, já nevím. Okay. To je na píču toto, já nebudu nic riskovat, já určitě zůstanu uvnitř, ale... Hele, řve to ta hra, že jo? Ta hra hrozně řve, počkej, já to trošku stlumím tu hudbu, jo? Ta je šílená. Aha, už je čas? Všichni zůstali vevnitř asi, nebo já nevím. Horký brambor. U hráče v pokoji se objeví brambora. Brambora? Hráči může předat jinému hráči dotykem. V náhodný moment brambora vybuchne, přežije polovina hráčů. Prostě bomba nějaká, jo? To nechápu. Jak přežije polovina? U hráče v pokoji se objeví brambora. Hráči může předat jinému hráči dotykem. V náhodný moment brambora vybuchne, přežije polovina hráčů. Proč přežije polovina hráčů? Snad vole nepřežijou ti, co ji budou mít u sebe, ne? Dobrý, vybouchl někdo jiný, je to fajn. Píčem. Promiň, já ji nechci. Ne! Co je? Jo, já jsem u sebe. On ji předal někomu. Mám, že se na mě kvůli tomu nenasere. Ještě nebouchla, ještě je čas. Ty vole, ne! To je zmrt.
Tak to jdu hnedka za... To ty pičo. Ne! Na to mrdám. Já jsem jí chtěl vrátit zpátky tomu Michalovi, jenom jsem nevěděl, který to jsou dveře. Je to hrozně hektický ty kola, měli jsme to nastavit na jiný čas, ty vole, jakože... Já si ani nevím ani, jak skončilo předchozí kolo, jako jestli jim to vzalo body, kdo vyšel. Dokud polovina hráčů neskape, tak se hraje asi. Aha, chápu. Jsem dostal bod? Super, dobrá práce. Tak, další kolo. Kasino. Vklad, pak navýšení a ještě jednou navýšení. Co? Nechápu. Já nevím, co mám dělat. Mně vyhovuje +1, já to nechám tak. Nebudu riskovat víc, já budu mít už 4 body, to není tak zlý zjevně. Mohl bych vytočit asi víc, ale nebudu to riskovat. +1 je dobrý. Vteřin. Na zdraví, dámy a pánové, máme pátek. Livetko, jsi gambler. Ty vole, že bych vyhrál? Co tě musí se nám povíst tohle kolo, děcka. 4 body podle ruská ruleta. Jeden hráč dostane pistoli, může vystřelit do sebe nebo do jiného hráče. Když je výstřel slepý, může střílet ještě jednou. Když je výstřel do jiného slepý, pistole se předá, naživu zůstane polovina hráčů. Jeden z nás má pistoli. No. No jo, sebevrah už jede. A kolik je živých nábojů, nevíte? Když je tam 17%, tak 6. Tak se zastřelil a přišlo to na mě. A pane Kukolečku, máte ho. Počkej, šance 17%, že tam bude výstřel, ne? No. Jako živej, jakoby. Ne? Jo. No, dobré. 20% že tam bude živej. Jak utíkají, vole. Míšo, ty jsi mi poslal bombičku. No jo. Počkej, kde je Míša? Tady je Míša. Ne, tady je Míša. Skáče tady, ty vole. Míšo, ty jsi mi poslal bombičku, vole. Uhněte od něj, běžte od něj pryč, já ho potřebuji zasáhnout. Chceš? Michale, ty jsi mi poslal bombu, tak co jsem měl dělat? Asi měl jsem jít proti někomu, kdo mi pomohl? Ty parchante. 3% šance, že to vystřelí, To je smrt. Píči prostě. Skurvená matematika nehrála můj prospěch, to je celé. Dohnal mě Lojza teďka asi. Podle mě. Píčovina tára, to mrdám. Pistola, nejlepší umělec, nejvíc uhodl, tam jsem dostal hovno, no. Podezřelý kostým. Pistole. Ježi, tohle to bude hrozný teďko. Barva. Jo, tady to bylo to. Te píčo, já jsem nepřežil Dívej se Brambor. Pocholoušek, jak nás outplaynul. Já jsem nepřežil Brambor, ale to je hacknuté ta hra, však já jsem nepřežil Brambor. Zas cheaty, vole. No jo, Ani ruletu jsem, já nevím. Zaplej mi do klubu 0608 přesně. Ale Zavolej mi do Ale klubu. je- máš na sobě nevím, ty zádry, vole. ale ty, No co, on já to jsem má na král, sobě. dívej, já jsem král. Spíš clown než král. Počkej, jdu se podívat. No jo. No tak to pušťaj to, teďka dostaneš CRS, vole. Ale chtělo by to delší čas, já jsem z toho byl zmatený. Hlavně ta hra to blbě spočítala, ona mi dávala body i za kola, který jsem prohrál, vole. Já se podívám do nastavení, to se nedá asi změnit ty časy. No tak prca, tak jdeme hrát další, jo? No jo, to je tady máš výsledek. Čurák, ty vole, já to mrdám. Ty vole. Ale největší problém byl s těma Já jsem nepochopil ten první quest, vole, kde se tam vybírá co a tak. Musím mi pomoct, děcka. My vyhráli, jsme nejlepší místo. Jasný, to jsem malířský stojan, no. A já musím asi na tabuli napsat, co to je, ne? Nebo kam to mám napsat, co to je? Nebo kde to uvidím, nebo... Jo, jasně, to oni musí napsat, čím víc lidí to napíše, ale ne všichni, asi. To není pěkně nakreslený. Jabko jak vyšitý. Krásné, že? Ještě to mám nějak vylepšit? Vystínu to? Co? Už kreslit líp. No? Pane Chocholoušek, co tam malujete? Jak chci body? No, ale já vůbec nevím, kam to mám zapsat, co jsem nakreslil, nebo to musí ostatní napsat jakoby to samý, nebo... Ne, ty to potom na konci, potom další toho se tam ukážou ty strany. Já tam mám, v každém rohu mám čárku. Tak když to uvidíš, tak by tam zvol. A co máš ty? Já ti to tam cvaknu. Ať máš. Co jsi namaloval? No, mám něco jako jabko nebo třešní, ale já vůbec nechápu tady ten úkol do píči. Kde učím, Dobré. co to je, nebo... To si vymyslíš cokoliv, to nemusíš nic to. Jabko nebo třešeň? Tvoje flip-flop? Počkej. Tady toto. Já musím... Jo, to budeš ty. Já musím uhodnout, kdo co nakreslil. No jasně. Aha. A když A uhodnou ty si všichni, nakreslil tak co? to je takovou kočku, jak kdyby kočka a v rohách máš také No, tak čárky. to vůbec nemám, no. Musíš to tam mít. Ne, já mám jenom ty 3 asi, další. Tam se ti vždycky uprostřed objeví, jako kdo to měl namalovat a potom Já toto, už to chápu, ten zvolíš jo, toto je- jeden ze 3. X-Fire udělal toto asi. No, ty si udělal tohle, ty tam mám, dobrý. Filip udělal toto, no. Díky, hodně štěstí, musíme si pomáhat, víš co? Přesně no, tak. Jedna ruka netleská. Ty vole. A už to chápu ten quest. Jeden bodík. No ale ono stejně na konci bude záležet, kdo jich uhodnul víc, jo? Takže ten jeden bodík je jako jenom takovej jako... Je to pofiderní bodík. Ruská ruleta, výborně, ta mě bavila.
Budu hnedka po Michalovi. Jo, jakože to se střídá ty úkoly, do piči, zase má někdo pistoli, vole, No. chokoloučku, střílej, No, dej tomu. ale já Pojď do mě, nechci... já se obětuji, střel mě. Ne, to nemůžu tím. Střelej, Ale nedělej, ne. nedělej pisky. Dobré, ale ne, že potom půjdeš do mě. No, dělej, no, dívej. Jak to zmačknu na sebe? Viděl, že je malá šance. Pravým, No, no, pravým ne. a levým potom. 50% já jdu do piče, vole, ty vole. Super, mám zbraň. A ne, no má nebudu na vás Kolik zlej, máš zase jo? pistolu? Obětuju se, dívej. Ty vole, No, procent, ty vole, dívej se na to. 25. Teďka už ale musím někoho zvolit. No. Střílej, Promiň, střílej. Filipe. No, 33% šance a pozor. Pozor, kámo. Fílo, Je hustý. Fílo. Mohl, víš, přetrhnout ten řetěz. Ne, Počkej, kde je Fíla? Běž pryč od toho Filipa, vole. Je to on? Do prdele. Já to prcám, vole. Co mám střílet furt na sebe? vole. Děcka, je pátek, jo, tak jsou jenom v té svojí hlavě na zdraví. Kasino, jak tam bude něco dobrýho, tak stopuju. Nepotřebuji výzběr. Já to můžu prakticky nechat, že? Ale počkej, ukaž. Otočíme jednou. No, to je na piču. Ještě jednou. Teďka už musí padnout dobrý. No, tak zůstaneme na tomto. Zůstaneme +1. To stačí. Jsme skromní. Nebo to mám ještě zkusit? Bez tak to vyhraje někdo, kdo tam bude mít +3. Nic, třeba to všichni pojebou, uvidíme. Mám to na mým pokusu, tu +1. Měl jsem to nechat od začátku, tam +1, ty vole. Bych vyhrál. Toč. Vy jste všichni gambleři, ty vole. Tak. Dobré, toto nic, to je starý úkol. Bomba. To počkej, ne, počkej, to je něco, to je jiná bomba. U jednoho z hráčů se objeví bomba. Bombu můžeš zkusit zneškodnit, ale je šance, že vybuchne. Bombu můžeš předat další hráč, bude mít vyšší šanci ji zneškodnit. No? Chochy, může to glitchnout, když si to rychle pošleme mezi sebou, jo, třeba dvakrát, a pak to jeden z nás neškodní, tak máme body. Ty brďo, no. Zkusme to, no, tak dobře. Pro tu Však prdel. rychlovka, bim. Dobré. No, jaký pošlu, vole? On ví, co s tím, ať už mi neposílá, ty vole. Komu si dal? Já ti to nemůžu poslat zpátky, když jsem... Z toho mě nemůže obvinovat, to byla nehoda. Lojza vybouch. Lojza vybouch. Jak jsem mu ji poslal, z toho mě nemůže obvinit. To je nejlepší kill, že prostě si za to může sám. On vymýšlel pičoviny. Jeden z hráčů zadá slovo, když ho uhodnou všichni nebo nikdo Když ho uhodnou všichni nebo nikdo prohraje. Uhodni to slovo a napiš ho na tabuli. To znamená, že ho musí uhodnout někdo, ale ne všichni. Uhádni slovo. Ano, kokoloučku? No, píšeš slovo, nebo kdo píše slovo? No už mám, ne všichni napíšeme slovo. Všichni napíšeme slovo. Kurva. No, Čus. čau. Co máš za slova? No já ti ho můžu říct, ale nemůžeš ho říct, nebo řekni mi svoje prvně. Já právě žádný nemám. No musíš nějaký napsat, asi, nebo podle toho. Nebo jeden hádá slovo, že jo, asi. Mhm. Uhodni to slovo, počkej. Jeden z hráčů zadá slovo, když ho uhodnou všichni. Aha, tak já zadávám slovo. Já zadávám slovo. Ty nemáš možnost psát na tabuli, že? No, mám tady uhádní slova, mám tam napsat něco. Aha. No, ale my hádáme slovo někoho jiného. A nevím koho. Jasně. Pojďme to zjistit. Ty jsi zadával slovo? No zadával, já to nechápu tohle jako. A co máš na tabuli napsanýho? Uhádni slovo? Jo, zadával. Co jsi zadával? Čau. Tak to jsi pro mě kreativní jak já. Hele, a ty tam máš na tabuli nad tím napsaný uhádni slovo? No, uhádní slovo, no. No tak toho zadával někdo jiný, to základní slovo, takže musíme... Filip to nebyl, takže to buď anti-tiktoker nebo Lojza, Zkusím jo? zeptat, zkusím zavolat Jo, tak mi Tomášovi. dej vědět. No, No někdo. To no to jsem základní zadával slovo. já, jo, já mám napíš slovo. No, tak když mi ho řekneš, tak já s tebou budu spolupracovat. A ta bomba, to byl omyl, to já jsem neudělal na schvál, však to chápeš. To No to je jedno už, ale no, porno tam mám. Dobře. Jo, mám tam porno. Dík, no. No, Čus, co ti řekli za slovo? no mě řekl kondom. Mně porno. No, tak nevím teďka, co tam mám napsat. Já No, nevím, pohodě. Monkey prý dostal to pizzerie za slovo, jako od něj, Aha. takže... Já to zkusím prověřit a když tak ti dám vědět, jo, zatím. OK. Nemůžou to zas mít všichni, chápeš? Nemůžou to mít všichni. No, co máš za slovo? Ale prosím tě, mě celé řekl, že tam má pizzerii a tomu řekl, že tam má porno. Aha, Prostě teď se vyber, no. no mě řekl kondom, takže nevím. To by řekl kondom. Ty vole, to je tak, že... Ty vole, mu dáte pak hlasy, ty vole. Počkej. Čus, Filipe? už jsme dva, který tam mají porno. Jo, já si myslím, že to tak je, ale nesmí se to dozvědět Tomáš. Nesmí, jo? Protože jinak by se to posralo celý, jo? Je to asi porno, no, asi jo. Jak řekl porno, tak jsem si řekl, jo, to je přesně slovo, který by zvolil Alois, ty vole. No, tak to jsme dostali bod, všichni, to je na píču, jenom Tomáš nedostal, to je vohovně. Hlasujte pro někoho, koho nemáte rádi. Já vás mrdám všechny, vole. Já už mám -2, vole, pičo, já to jebu, vole. A mám nejvíc bodů aj, dívej na to. 2 hlasy mám, dívej na to.
Já budu nazbírám nejvíc bodů minusových. Jsem ho nenápadně Ne, kliknul, když šel kolem, aby se na mě nenasral, že ho hlasuju. Kde ještě nehlasoval? Čas, to čeká na čas, to je jedno. I tak tady ty hlasy nevychází. Jak to, že pro sebe hlasovat nemůžeš a 4 body ostatní, ne? Jasně, ale podcast by tu mělo být 5 bodů, že jo? Jak 5 bodů? To zkušáš. No protože ty dáš taky někomu bod, jo? Ne, já nikomu dávat nebudu. Nikdo nehlasoval. Já nikomu No, bod dávat musíš nebudu, dát já chci někomu prostě... Já už mám 3 ty vole, jo? Vy zmrdí tady. Dobré, jak chcete. Neříkejte mu to. Dám Ne, ti nic, vole, ani body, neříkejte mu to. nedostaneš, tady dostaneš bod. Ty dostaneš taky bod. Ty vole, dívej jsem si spikli, vole. 4 proti mě, vole, dívej se na to. 3 teda. 3 ze 4. Dívej se na to. Dobré. Čauky Wendy, ahoj ahoj. Počkejte, vy hajzlí. Já už mám minus 3 body, pičo. To je hajzlu, vole, úplně. Jak tam? Dívej, jak je vyčleněný. Ach jo. Dobré, neříkejte mu, že jsem pro něj hlasoval, my jsme se domluvili na kooperaci. Já jsem nečekal jsem, že budu taková svině, ale člověk se do toho trošku jako... Kurva, horký brambor? Nechci horký brambor. Jsem přesně věděl, ty vole. Dělej. Zase? Dělej, dej mi ho, ty hovado, to je prdeli, vole. Ach jo, kde seš ty hajzle? On čekal za dveřma a proklouznul ven, když jsem mu to šel doníst. Jo, vybuchnul. Dobře. A proklouznul ven, když jsem mu to nesl, víš co. Dobrý ojeb. Na to, že jsem měl ten brambor tak dlouho v ruce, tak je to docela fajn. Až to máš hulaká na celý barák. No jo, je páteček, víš co. Chceš mu to prominout. Co v tom emoce? Co si budem? Dělej, dej mi to, svině. Už mi to nenos, jinak ti to ty vole. Fakt. No dones to někomu jinému. Buzerant, ty vole. Měl jsem to donést někomu jinému. Ach jo, nemůžu jít ven, co? Zkroucený jak Adela po exekucích do piči. Na zdraví. Počkej, já mám stetoskop, proto jsem hrál tak na piču. Teď už nejsem doktor, jsem zabiják. Mixfire, ty vole. Dobrý. To není dobrý. A tak já už jsem vyhrál, jo. Budu si dělat kamarády teďka. Nemůžu vyhrát dvakrát po sobě, to už by mě neměli rádi. Nechápu. Ano? No co máš za tlačítko? Mám bílý tlačítko. A na jaký máš indici? Na dráty mám indici. A mám bílý, no. Bílé tlačítko zmáčkni, když je na číslovači číslo 6. Aha, a nebo jebáváš mě, jo? Ne, a pamatuj si to. Hodně štěstí. Čus? To spojebal s tím bramborem, to spojebal. Co máš za indici? Červené tlačítko No, zmáčkni, výborně. když je na časovači číslo 5. Super. Jestli to je pravda, tak jsme zase zpátky kamarádi. Je to tak. Ale měl jsem to pozdě, nebyl jsem první, takže... No? Hele, mám zelený, červený, černý. Nemám pro tebe indici a mám už to hotový, takže volej někomu jinému. Já jsem dělal operátora, já s tím mám zkušenosti. Já vím, jak člověka poslat pryč. Všichni jsou obsazení, co řešej, vole, však Lojza to má hotový. Ten zase objednává pizzu. To je vůl. No, chochloušku. Prosím vás, rád bych si objednal velký balení... Prdeli. Tak co mu je? Tady si můžu zapisovat věci, to je super. Mám zápisníček jak Adela, vole. Nechtěl jsi si dělat kamarády? Říkaj, já jsem mu nemohl pomoct. Mohl jsem mu to říct, milej, no. Prosím vás, balení XXS kondomů, dětský olejček a 2 pořádný okurky, ty salátovky. Poprosím. Jo? Obrokova 12. Děkuju. Jeden hráč dostane plišového medvěda. Vybere, komu dá body. No výborně, jak chci medvídka. Já bych ho dal někomu, o kom si myslím, že má málo bodů. U koho si chci hodit, jakoby... Víš? Jako vočko. Pomazalili Filipa? Já chci medvídka. Červená nebo zelená. To vím, to jsem viděl, to je dobrý. Když oba hráči zmáčknou zelené tlačítko, oba dostanou plus 3 body. Když jeden zmáčkne červené, dostane plus 5 bodů a druhý dostane 0. Když oba... No, prostě chápu to. No, pojď sem. Ano? To, pojď, No, oba můžeme... jo, počkej, špatný partner. Jak to? Podle partnera. Aha, dobře. Partner... Kdo? Ne, žádný partner, čekání, jo. No tak já nemám partnera, vole. Teďka. Lojzovi volám. Pane Kocholoušek! No, já myslím, že spolu jedeme rovinu. Já zmačknu zelené, jestli mě vojebeš, tak No, tvoje smůla. zmačkám zelené. Jo. Ale Mankyho jsem vojebal. Prdeli, Ale tebe nevojebu. No tak to vyhraješ, že jo, to je jasný. Musím někoho vojebat, abych vyhrál, protože on by měl víc bodů, tím pádem automaticky. No, No, jedeme rovinu nebo jak? jo, zelený, pojď. Dobré, Řekni. můžeš. Jsem ho ojebal, vole. Já jsem čurák. A on už má 8. Filip má 9, já mám 8. Já musím všechny vojebávat, abych vyhrál teďka. Počkej, toto je Filip. No, Filipe, klasika, ne? Můžem si věřit. Tak jo.
Mačkám. Já to mrdám. Ty mě budou nenávidět, vole. No. Chokej, pojď červený. Ne, to je blbost. Oba půjdem zelený, ne? Potřebujeme víc OK, bodů. tak zelený. Oni to všichni ty vole pojebávají. No já vím, a mně nezbylo nic jiného, než je taky začít vojebávat. Já mám teďka nejvíc bodů. A ty se vytáhneš, takže dáme... Proč to nemůžu zmáčknout? Piče, my jsme to zmáčkli asi pozdě. Já nevím, já to nechápu. Žádný partner. Já jsem teďka... Nic mám nejvíc, dívej. Jsem největší ojebávač. Jednou jsem ojebal. No? Chlapci, máme to teďka spolu na rovinu, ale sice vedeš, ale dám ti tam zelené. Kecáš. No Ne, mám vlastně, tam zelené, ne, ty fakt. bys mě nedohnal ani. No. Nedohnal, ale dám ti tam zelené. Dobré, Tak. dobré. Dobré. Díky, čau. Zelenej. Dobré. To jste pojistit. Já jsem, kurva, to jsem neměl dělat, však jsem měl dostatečný náskok. Vole. Já že nebudu pojebávat. A nakonec všechny pojebu, já to mrdám. Prejdu si dělat kamarády, já to mrdám, ty vole, ty mě... No? Chuchy, co to bylo, vole? Sorry, já jsem chtěl vyhrát. A teďka ti můžu dát zelené, jestli chceš. Jo, OK. Aby mě dohnal, ne? Ani hovno. Já jsem kokot, ty vole. Já nevím, kolik je kol, kdybych věděl, že to je poslední kolo, tak bych mu to dal. No? No, pojď zelený. Dobře. Teď? Dobrý, čau. Tomáše nebo jebu. Ne, ten je hodnej, to mám rád. Ne, že bych ostatní neměl rád, ty vole. Teď bude nějaký, jakože, ty vole, hlasování, ne? Nejlíp teďka. Ježíš, já jsem je vojebal. Ježíš Maria. Ježíš, já jsem... Ty vole. Tyhle, to byla pojebávačka to poslední, ty vole. Potřeboval trošku dorovnat skóre však, ty vole. Dívej, no. Manky, jak vede. Hrozně. Já jsem tam byl v mínusu normálně, minus 2 body. Dívej se na to, už jsem šel do mínusu, vole. No, dívej se na to, bam. To se potom těžko hraje, vole. Brambor, No, to nechápu. když jsem to říkal, že jsem byl v mínusu. Brambor jsem dostal bod a přitom jsem vybouchnul, já vůbec nechápu proč. Protože ty musíš být za tou půlkou, takže ty si musel zbýt aspoň v půlce, víš? Aha, Hezky. vidíte? Aha, No, ty jo. jsem ojebával a stejně mi to nepomohlo. Takže teď jdem na Filipa, všichni. Aha. Ne, dobrý, já to jdu pustit. Jsem horší než Adela. Já to prcám. Už nemůžu volat, já chci volat. Jsem ojebával a bylo mi to k ničemu, já to mrdám. Tvůj hlas je změněný a úkol je zjistit čísla pokojů. Aha, snaž se zjistit, s kým mluvíš a neprozradit si. Napiš přezdívky na tabuli. Ježiš, to je největší prdel toto. A? Jsem se dal tam nějak, ne? O, tak. Já si. To byla jedničku jsem volal, že? Dvojku? A? Dobrý večer, pokojová služba. Počkej. Dvojka jsem já, ne? Já jsem volal první, to byl určitě Manky. Ty volají teďka. Já jsem jednička. Já jsem jednička. Aha. Nazdar. Co to je Tomáš, ty vole. Nazdar. Nazdar. Číslo. 5. Já mám trojku. Počkej, trojka je X-Fire, ne? Já nevím. Neviděl, kdo mi volal. Zjistím, kdo mi volá. No. Takže 4 a 5 voláme. Ano. No, se dohodneme jako lidi. No, tak mi řekni. Kdo jsi? Já, Filip. Tebe nezajímá, kdo jsem já? No, já si myslím, že jsi Čmochnoušek. Ale hovno. Ty vole, za co mě má? Myslíš, že nekecal? To byl buď Filip nebo Monkey, vole. Ach jo. Jak poznám, kdo mi volá? Dobrý. Dobré. Já potřebuji vědět, komu volám. Ano. Kdo je tam? No já jsem tady. Přiznejte se hnedka. Hnedka se přiznejte. Já vás poznám, vole. Jo. Tak to je v pořádku. Tak já už to mám dobře celé. To je zmrt. To byl určitě Lojza, kurva. To byl Lojza, vole. Já to mrdám. Víc času jsem potřeboval. Počkej. Každý má unikátní symbol, ostatním hráčům se zobrazuje. Tobě je skrytý, úkolem je ho zjistit. OK. No, Čus? Co Filipe, seš? budeme Jo, zase, Jo, budeme jo, zase kamarádi. to jsem. Řekni mi prvně ty. Takový ten list. Jo, jako piky, Těma. jo. Jo, list, Ne, jakože ne, obrácený srdce, nebo? ten druhý list. Jo. Jako takový ten trojlíst? Jo, trojlístek. Jo, díky. Ty jsi kosočtverec, tento. Okay. Diamant, jo? Čau. Mi kecal buzerám, však já tady mám, vole, tento. Já jsem měl, že on je jakoby to, co on mi říká, víš co? Vždycky je první, vždycky si počkám, co mi řeknou oni. No? No, pane Chocholoušek, nebojebáváme se, máte Ne. tam křížeček. Kříže tam máte. Ty víš, jak vypadají kříže, ne? Jo. A Dobře, co tam mám já? piky. Jakože obrácený srdíčko Ano, dolů. ano. Dobrý. Ano, děkuju, Čau. kříže máš, kříže. Oni mě všichni vojebávají. Však kříže jsem měl, že je Filip, víš co? A oba mi teďka lhali. Oba mi lhali, ne? Já jsem měl, že kříže jsou Filip. Mi řekl, že jsem.
Oni mi oba řekli, že jsem kříže, jo. Čo, musím zjistit, co jsem. Kříže jsem měl u Filipa, já nemůžu být kříže. Nebo můžu? Můžeme mít stejný znamení? Tady já nechám teda kříže, no. Já nevím. Možná můžeme mít stejný znamení. Každopádně 2 jsem ojebal, takže já byl jsem asi kříže. Asi jo, dostal jsem bod. Oni nekecali. Já jsem nevěděl, že můžou být 2 stejný znamení ve hře. Ale vlastně, když nás je 5, kurva. Vidíte, já nechci ojebávat. Já jenom prostě jsem debil. Dostane na výběr lahvičky. Jedna z nich je otevřená. Po výběru se lahvičky předají dalšímu hráči. Po výběru. Hráč dostane na výběr lahvičky. Jedna z nich je otevřená. Po výběru se lahvičky předají dalšímu hráči. Co jako? Filip se otrávil. Aha, on tam vidí asi schopnost té lahvičky a on to někomu předá. Počkej, já chci volat. Červená nebo zelená, dobrý. To chápu. Ty vole, teďka už je nemůžu pojebávat. Čus. Dobrý, hele, reálně nemůžu ojebávat, jo, prostě. Když dáš zelenou, tak prostě budeme kamarádi. OK. Jo, nepotřebuji tě ojebávat. Tak jo. Tak věřím ti. Je zmáčknutý ta zelená? Teď se to nezmáčklo. Počkej, já nemám bod. On mě ojebal. Luisa se mnou nemluví. On se mnou nemluví, takže dám červenou. Mám 1 bod, no, oba jsme si dali navzájem červenou. Filip to vyhraje, nevadí. Dávám zelené, jo, dávám zelené. Jo, ale my spolu nevoláme. Ale to asi Zelenou ti nevyhraju. dávám. Já taky. Ale tohle je docela na hovno, jako v 5 hrát, to je počet malej. 1 čeká a 4 volají, že jo? Bohužel, no, co naděláš? Dávám ti zelenou, ale. Taky. Hodně štěstí. Zvědavě, jestli mi ji fakt dal. Já nebudu ojebávat. Vyhraju to. Na intelekt. To je v prdeli. Kdo mi volá? Však já. Aha. No, mám. Kdo je tam? Halo? Jebe jim? Ano, No, čau. Chceš píči úplně. Koukám. No. Jdu zelenou, pojď. OK. On mě ojebal, to je smrt, ty vole. On mě ojebal. Ty píče, tak tomu neodpustím. Jo, tady to pr a 3krát to je Loiza, jo, nebo abyste věděli. On má šanci reálně, on teďka musí někoho ojebat, takže jestli bude volat mě, tak si to prodám červenou. Filip ojebává jako svině. Filipovi to spočítáme teďka, až bude volba královny krásy. Počkej, X-Fire. Zelená. No, jo, čau. Já nebudu pojebávat. Já to stejně nedoženu, víš co, už jsou jenom tak 2 kola. Všichni ho ojebávají, to je v prdeli. Kaž ojebal Michal? Nebo jebal asi, ne? Když jsem tam měl. Nebo jo? Zelená teda, jo? Dobře, tak určitě. Ten mě ojebal určitě, to si pamatuju. Všichni ojebávají, já mám nejmí bodů. Já mám volat s Mankim, vole. Ano, Chochy? Manky, já ti dám zelenou a ty... Počkej, já ti dám červenou, ty mě zelenou a já je můžu dohnat. Prosím. Ty je stejně už nedoženeš. Zelenou dám, jo? Jo. Vidíš? Já jsem je stejně taky nedohnal. To bylo divný. Já nevím, no, za to nemůžu dostat bod. Vlastně za to stejně dostane bod někdo, kdo byl první. Holký Bambou. Ty seš čurák. Počkám za dveřma, když tak mu uteču ven. To je čurák, já to mrdám. Hned jsem tu. Tak, pozitivní hlasování. Dejte body mě, budu na vás hodnej, budu vás mít rád. Chochy bych nedával. To je skvělá kampaň, kámo, normálně jdi na prezidenta. Já mě Já ještě dám napadlo, tobě. já chci kandidovat. Tady máš. Jako normálně jsem ti z toho dal hlas můj. Manky, Na chucholuška, ten tě vojebal? my A jsme, jenom jedno. my jsme se taky, No. vy jste mě všichni Dej vojebali, tady, klid. Ne, mě dej, to mě. Ne, Dej mi hlas a já ti to vrátím, všechno ti vrátím, jak Bohuš, všechno vrátí, vole. Jo. Proč byste to dávali Michalovi však, jako, já nemám stejně šanci vyhrát, víš co, asi, fakt ne. No jasně, ale protože máš nejvíc bodů, že? Ty žide. Nemám, možná jo, ale stejně za to nedostanu. Dobré, dám Michalovi taky, hodně štěstí, Míšo. Máš nula. Kolik mám já? 0? Odebal minule. Jak mu dám hlas? Dáme Michalovi, hlasovat. Klikni na ně jenom. Já vám No. dám, že nebudete zvedat telefony, ty vole. No, No. Já jsem nezvedal, já jsem se na vás mohl vysrat, vy jste mě každé kolo vojebali, všichni. Filip mi taky Kromě ho. nezvedal telefon. Počkej, dám to. No, to je Chochy. No ty kondomy nemám. Ruská ruleta, to je dobrý, to chápeme ruskou ruletu. Já si budu střílet na sebe, jestli budu mít zbraň. Tam je malá šance na ten první výstřel. Jsem tu. Pojď, sej mi. Jej, pojď. Okay. Kde? Ty vole, já jsem tě chtěl zvolit premiérem. No vystřel, dělej. No, takže to máme jednoho. Vždycky první zastřelený. Lojzo, kamarádi budeme, dobře? Jo? No, No tak jo, no, já nevybouchnu. tak budeme. Ať si to vyřídíme mezi sebou, já tu nejsem. Jak si to předávají, bouchačku. Tak jebe ti! Proč nezastřelil toho, který po něm střílel, vole? To jsou buzeranti.
Ach jo, já to mrdám. Já jsem se hejbat. Hroty neznám, co to je? Každý hráč má na tabuli symbol. Pro výhru musíš správně vybrat 3 symboly. Pospěšte si ze stropu sjíždí hroty. Čus, Hele, nemáme čas, normálně řeknu ti na rovinu symbol. Ty máš jaký? tu korunu. Já mám taky korunu, a kde ji máš? A druhý. No, taky, takže to sedí, tak nic, jdeme dál. Počkej, to je ten samej. Musím zavolat dřív než on. No, Hele, co máš za symbol a kde? mráček ve prostřed. Jo. No taky, dobrý, sedí, díky, čau. Tak vole, tak to nechápu teďka. No tak zvedám, ne? Míša ojebává, co máš za Ale symbol? já mám hvězdičku. Kde? Na tabuli. No ale Co tam máš ty? na nějaký pozici? Ne, tam máš jedinou, tam to měníš, No já mám, jo, vole, korunku. Nahoře máš Korunku co? mám uprostřed, no. To je vůl, on to nechápe. Ty už jsou mrtví, já jsem si čupnul, takže ještě No, pane žiju. Kokoloušek. No tak pomůžeme si, ne? No, ty už mě jednou vojebal. Tak jdi do hajzlu. Tak to typnu, ty vole. On měl hvězdičku říkal. A třetí typnu, no. Mráček, vole. Oni nevědí. No ale mrak uprostřed nebyl, však jsi mě ojebával. A nedívej se mi na stream, to nesmíš. Ty běž do hajzlu. Jestli máš pistoli, tak se omlouvám. Ach jo, to je... Jeden hráč dostane pistoli a vezme body jinýmu, no. Tady na tom nebudu dobře. Málo času je. Počkej, tyva, tady se dá dobře schovat. To je šurák, vole. A já mu to nevezmu. Dobrý, Typni! pizza. Zmrt, ty vole. U každého hráče se objeví tlačítko, současně musíme mačkat. Čus. Čus? Proč to nemám ještě tlačítko? Jo, připravte se na kolo. Jo, dáme 3, 2, 1 a na teď, jo? Stiskneme. 3, 2, 1, teď. Kurva, tomu jsem už volal. 3, 2, 1, teď. Počkej, No. co je? Jo, 3, 2, 1, teď. Aha. Upřímně to je o tom, kdo jich namačká nejvíc. No, teďka volají všichni. 3, 2, 1, teď. Piča, musíš hnedka vytočit další. Ano, 3, 2, 1, teď. To mám nejmíň. No? 3, No, pojď. 2, 1, teď. 2, 1, teď. Tohle to nemůžu. Čus. 3, 2, 1, teď. Jsem to mačkal asi moc rychle to tlačítko. To nevyhraju. 3, 2, 1, teď. Ty svině smradlava vyjednává. Co to zkoušíš ty, ale Nevezmu mu to. To je hajzl, vole. Kokoloušek Já pěkný. jsem v píči, nejsem ani zmarat, však dívej, já nemám žádný body. Já jsem jel férovku. Jo, ty jsi jel férovku, jo, to jsem dostal od tebe minus 2 body, Jsem určitě. kurva férový jak Adelina insolvence. My jsme dali tomu nejmíň, dobré. To je fakt. Super, hroty nepřežil nikdo. No. Kokoloušek je No. minus. Stis timing. Vidíš to, Kokoloušku, tak jsme si mohli to. Kolo 11 na nože, pozor nože. To ti jebe. Už nemám nůž. To je nefér. Já nemám nůž? Jo, oni si spolu musí dát duel, ne? Oni si dají duel, protože měli nejvíc bodů. To je jenom mezi nima. to nic To je nedělá. na palici. Nic to nedělá. No, to nic A nedělá. já hlavně já nemám nůž. Co? To je buglí asi, nebo já nevím. To je divný. Pravej nic. A je nějaké maso? Pochybuji. Já nevím. Jeden musí zabít všechny. To nic nedělá. Tak je to buglí asi nemůžete zabíjet. Nějaký bugnutý, vole. Ečko a zdarově. Taky nevyšlo podle všeho. To fakt nic nedělá. Tak to vypnem a dáme restart, ne? Já jsem všude ukradl sluchátka, ani na jednom není sluchátko. Ale tak já to vypnu asi, nebo já nevím, a pustíme No to rozumím, znova, počkej, ne? tak počkej, já se podívám na to. Počkej. Manky, zkus dozad. Ne. Co podle mě nějak buglo, vole. Víš, ani hlavně nemáme ani nože všichni, jako. Já třeba nemám nůž. Ale však jenom ti dva, co byli první, ne? Jakože se Ale rozhodne o tři mají nože. Dva, dobrý, jo, jsou to oni, ne? No tak jasně, ale že ty nože nefungují, že? Je to jednoduchý, já dám odejít a pustíme novou hru, no. No, tady nejde vůbec nic, jako. Máte dělat, už vím, co tam máte dělat. No. Počkej, To počkej, se funguje tak, připojí. to funguje tak, že vy dva jste u sebe, jo, a funguje to, víš co, pim, odcházíte od sebe a jak se rozsvítí světlo, tak musíš hodit ten nůž po druhém. Jako čím, Je to jak nevím? kdyby westernovský rozstřel, víš? Aha. Aspoň to píše teda Gemini, víš? Děkuju, Petre, děkuju, Peťo. Ty vole, to je zase s váma, ty vole, hrát, to je... Luizo, Hurňa, musím si pomáhat. No, ty jsi mě vojebal jako první, od té doby jsem tě začal vojebavat i já. Ty jsi blázen, tak to bylo, to s tou bombou, za to jsem nemohl. Ne, to s tou bombou. Ty jsi mě vojebal, ty ve které hře to bylo? Mutni se na Discordu. Počkej, jestli to bylo s tím tlačítkem, no tak tam ty zvojebával všechny.
Já jsem nevojebával všechny, jenom tebe. To je píčovina, to si dal hrozně moc bodu s tím tlačítkem. Já jsem nezvedal a vojebával jsem jenom tebe. Tak jo, no. Co to máš za obličej? Dobrý. Jo, jsme tu všichni, jdeme. Vidíte to hajzla? No, už mi nepomůže. Takže ani já mu nepomůžu. Co tu máme? Obvolávání. Tvůj hlas je změněný. Musím zjistit, kdo je na jakém pokoji. Připravte se na kolo. Spak. No, já neujebávám. No, já jsem Loiza. Zeller. Kdo jsi ty? Michal, jednička číslo. Dobré, díky. To je píčovina, vole. Čekaj, jo, já jsem volal na jedničku, no. Jo, to mohl být Michal. To mohl být Michal. Dobrý, tady číslo 3, mluvím s 5 a kdo tam? Já jsem 4, ale... Reálně, když mi řekneš, kdo jsi, já ti to taky řeknu. Já jsem Luisa. Aha. Loiza, jo? Počkej, a ty jsi kolikatka? Já jsem 3. Jo, uvidíme. Tady Loiza 3. Ano. To nikdo nezvedá, jo. Ty jsi Monkey. Ty jsi 4? Kde tam? No, chocholoušek. Chochlouček. Prosím tě, já jsem 2. A ty? 4. A ty jsi Tomáš, jo? Jo. Dobře, 2 Tomáš, já jsem 4, čau. Píče, Monkey. Chci vědět, komu volám. Halo? Nenadávej. A co tam je? Rychle mi řekni, máme už jenom minutu, řekni mi, kdo jsi. A co jsi za číslo? 4. Tyva, to byl Loiza, ne? Byl Filip. Číslo? Kdo je tam? No jaký číslo tam máš ty? Čau. Ty jsi jaký číslo? Já jsem 2. Jo, to sedí. Já jsem 4, chochy, čau. Počkej. Oni budou naopak. Já už to nebudu měnit, už nemám čas. Oni budou naopak. 3 bude, jaký bod jsem dostal, no, ale jestli to bude stačit, nevím. Musíme načasovat stisk, takže... Ano. 3, 2, 1... Počkej, No, co? no dobrý no. 3, 3, 2, 1, teď. No, ale dáme na 3, 2, 1 teď, jo? Já ti budu volat Jo. častěji. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. no. 3, 2, 1, teď. Co mu je? Neobsazený, no to je jasný, protože Loiza potřeboval volat jiným. Píči. Ano. 3, 2, 1, teď. Povídej. 3, 2, 1, teď. Už mám -1 bod. Už mám kurva -1 bod. Jim jebe. Ano. 3, 2, 1, teď. Já v píči, já to mrdám. Povídej. 3, 2, 1, teď. No, už mám 1, no. To nedám už. Ano. 3, 2, 1, teď. Kliknu později, jsem to slyšel. Ne, dobrý, mám. Ty píčo, to mrdám, to bylo zlý. Ne, to nechám odpočítávat je asi, nebo já nevím. Otrávené lahvičky. Hráč dostane na výběr lahvičky, jedna z nich je otrávená. Jo, já jsem to předtím špatně četl. Na zdraví. Po výběru se lahvičky předají dalšímu hráči. Já jednu vypiju a oni jdou dál, jo. Tak já ji vypiju, až bude timer. Jedna z nich je otrávená jenom, však to je úplně pohodinda. Která vypadá chutně, já nevím. To je fajn. Tato? Pohodička. Co tam dáváte za emoji? To je dobré. Takové. Mr. Burns. Já bych mohl změnit toto, že? Chat. Mohl změnit téma streamu. Scamline podvody. Scamline. Kurňa, já jsem nebyl ve hře a mě to otrávilo. Ježišmarja, do píči, ty vole. Tady ta hra ještě ani není v těch tagach. Scamline. Tak nevím, co mám dát. To má ani smysl volat Loizovi asi. No? Jakou máš instrukci? Jakou máš instrukci? Žlutý, červený a modrý. To nemám. Já mám, když máš červené tlačítko. Taky ne, díky. Co? On říká, že se mnou nebude kámoš, já mu nebudu pomáhat. Nebo jsem... dráty mám. Jaký máš dráty? Žlutý, bílý, černý. To ti nepomůžu. Piči, ale instrukci ne, asi. Já jsem mu říkal instrukci a ne to, co mám já. Ježišmarja. Ale instrukci jakou máš? Instrukci na tabuli. Teď to říkám. Červený, bílej, zelený. No, to je jasný, však to mám, já jsem ti říkal svou instrukci, ne? Tak mi řekni prosím tě, jaký mám přestřihnout. Přestřihni červený. Dík. Vidíš, já mu věřím. My si věříme. No, Kocholoušek, co máš za instrukci? žlutý, modrý, červený. Já mám jen jeho. Já mám 100 pro jeho. Já mám 100 pro jeho instrukci. Já mu ji nedám. Má smůlu. To je moje pracovní kartička, vole. Chápeš? On mi řekl, že se mnou už nekamarádí. Já mu to dám na poslední chvíli, pojď.
Polož to, já mu to řeknu. No, Dobré, zjevně mám tu instrukci, ale musíme zakopat válečnou sekeru. Máš žlutý a černý? Žlutý, bílý a Ne. černý? jo, mám, no. No, No, tak který? dobré, ale budeme kamarádi, žlutý. Dobré. To mu pomohl, ale byl jsem dřív, takže bych měl já spíš dostat ten bod, ne? Když jsem byl dřív, jakoby za to kolo na konci. Nebo já nevím. Ježíš, hroty, já to prcám, vole, hroty. Zase hroty. Já snáším. Míš, co máš na jakém místě? Tam jsou Na 3 tabuli mám ty. kosočtverec a je ve prostřed, furt to mají všichni, ve To prostřed. je píčovina, já tam mám půl měsíc, vole, uprostřed. No každý ti musí dát jiný, že jo, to se neposouvá, prostě tam mám kosočtverec. No já tam mám měsíc, no. Půl měsíc. Tak počkej, tak zapíšeme si kosočtverec. Vole. Tady si zapíšeme měsíc, vole. Já nevím, jak to funguje, já to nechápu. Čus, co tam máš? Půl měsíc a ty? Mrák. Díky. Ty vole, mám to. Kurva, chochy, mám měsíc, co máš ty? Taky mám půl měsíc. OK. Já už mám hotovo. Jo, když si dřív dostaneš bod. To tak nefunguje vždy, ale tady v té hře jo. Dobré, já už je můžu jenom vojebávat. Počkej, ten už nic. To je jedno, můžu... Aha, ten už je mrtvej. A oni jsou skrčení. X-Fire je mrtvej, protože ho zabili tyto, že? A ty ostatní, že ho buď to dali, anebo jsou skrčení. Jinak cipli. Ach jo. Píči. Jdem se schovat za dveře. Nech mě. Čus. Kloužku, tu Jak jsi šel pro něj? Jak jsi šel pro toho monkeyho? Ano, Bajko, kloužku? No, žlutej, že? Byl to žlutej drát. No. Ano, beru tu sekeru zakopanou. Napište číslo na tabuli. Vyhraje ten, jehož číslo bude nejblíž průměru. To je divný. Vyhraje ten, jeho číslo bude nejblíž v průměru. Napiš číslo 50, vole. Já to, jo, průměru ostatních. Já musím zjistit, co mají oni za číslo. No, Jaký dáš číslo? 66. Dobré, já dám 40. Hodně štěstí. Pane Filipe, jaké dáte číslo? Kámo, sám zatím nevím. Teďko tady se snažím vypočítat jako nejčastější vybraný číslo, takže... Většina dává dvojciferný. Dej mi pak vědět. No právě. Ano. Nevím, můžeme nějak zamíchat karty, když jsme jenom dva? Ty můžeš dát úplně mrtě velký číslo a já dám taky velký číslo a vlastně oni tím pádem, ten průměr se posune o mnoho vejš. My jsme sice 2 z 5, ale ty vole, můžeme tím zamíchat těma číslama, ne? Víš co? On říkal, že dá 13. No, oni všichni dávají dvojciferný čísla, jenže my, když dáme ty vole miliardu nebo milion, tak počkej, tak ten průměr bude zhruba na 500 000. Ale průměrný číslo. Od všech, nevím. Aha. Můžeš mi pomoct nebo já tobě reálně, ty dáš 1 000 000, já Ale- dám 200 000 jsem doma. Stačí dát 100. Já jsem dal 100. OK, já 50 zatím, nevím ještě co dám. Počkej, průměr vypadá teďka aktuálně tak na 39. Já bych wow, barva. Teďka už vím, že můžou být 2 stejný symboly. Jasný, každý hráč má unikátní symbol. Dobrý, chochy, máš No. kříže. Já tady taky vidím kříže. Jo, můžou být 2 stejný symboly, můžou. Já jsem minule myslel, že ne. Jo, oba Aha, máme dobré. asi kříže. Čau, to si to možná jenom potvrdím. Když budeme mít oba stejný a dojde čas, tak jakoby kdo vyhraje, jakoby já nevím. Ostatní by ho mohli znejistit. Čus. Čau, chci si jenom potvrdit, co mám za symbol. Takový ten lístek. Trojlístek. Jo, dobrý. On nechtěl ode mě znát svůj symbol. Trojlístek. Dobrý. Já si myslím, že v pohodě. Ano. No já už vím svůj symbol, jenom mi ho potvrď. Máš tam kříže. Jo, ty máš kosočtverec. Jo. Kůle, čau. Všichni víme své symboly teďka, nikdo nevojebává asi. Kurva, takhle nevyhraju, děcka. Musí se víc mezi sebou vojebávat, musíme mezi ně vníst nějakou nedůvěru. Já jsem to tam měl nejdřív, no, já jsem už to tam měl na té tabuli. Případně, jestli se to počítá 5 bodů, to zní fakt dobře. Ty vole, mi dochází chlast. Co budem dělat? Daj 100. Dobré, toto je klasička. Plus 3. Tak já musím naposledy. Co je otazník? Už nemůžu točit, ne? Můžu, jak to? Tak zůstaneme na +1, anebo jsem měl zůstat na oku. U otazníku jako nevím, co tam je, možná by tam bylo víc bodů. Nevím. Za to jsem bod nedostal, no měl jsem zůstat na +1 od začátku do řiti. Píče, gambler se ze mě zase stal. To je v hajzlu. Nad automatem máš body. Jeden z vás je oblečený jinak. Čus. Čau, co máš na sobě? Cože? Co máš na sobě? Ale teďko na sobě mám péro. Jo, já taky, čau. Ahoj, Co máš reálně, Míšo, známe se už roky, ty vole. smajlíka, jestli to je smajlík. Jo, tak to máme taky, to máme všichni smajlíka teda. Musíme zjistit, kdo to je. Smajlíka mám, no. No, já taky. Kdo je imposter, zjistí a dej mi to vědět. Čau. Ano. Čau, co máš na sobě? Žábu. Jo. Tak to si asi v Což ty? hajzlu.
Smajlík. My jsme všichni smajlíci, ty seš jinej. Počkej, ten mi říkal, že je něco jiného. Clown. Ojebával, on vždycky ojebává. Všichni jsme smajlíci a ty seš žába, takže ty máš jediný jiný. Počkej, takže vybereme, vole, tohoto, Monkeyho. No, Dobrý, pane Kocholoušek, Dobrý, já jsem dobrý. Smajlík a vy? no, já taky. Já vím, kdo to Ale je. Tomáš mi řekl, že je žába. No, je to on, no. Ale nesmí Je to to? vědět všichni. Nesmí to Ne, vědět tak všichni. tuto to neplatí. Dobré, za to dostanu bod, ale nevím, jestli i ostatní, já už nic nezvedám, minuta. Můžeme se akorát tak připít, dámy a pánové. Když se chlapa zeptá, co máš na sobě. Na zdravíčko, na zdraví. Takhle vytržený z kontextu to může vyznít trošku divně, uznávám. Mám mu to nahlásit tomu Sibiřanovi za autorský práva? To by byla halus, co? Flip-flop měl unikátní masku. Co ti jebe? Tak on neví, co má. Ten Monkey nebo ojebává, vole? Monkey nás ojebal. Nějaký ojebávač. Jo. Takže to je jasné, po kom jdem. Já myslel, že to celou dobu bylo to celé, jako jo. Ale já jsem všem i řekl pravdu, co jsem. No však Jste jenom mě Monkey pojebali. ojebával. On řekl, že je žabák, ale my jsme všichni byli smajlíci, tak nevíš, jak vypadá žabák, ty vole. Vím. No, takže nás ojebal. Tak znáte to, ne? To Monkey ale mám tu. To jsi nepomohl, no. Jsi ztratil, vole, reputaci a nemáš ani body. Klasika. Je, piče, Loizine. Já jsem v kasínu, ty vole, byla to byl děs, vole, kasíno mi nešlo. Já jsem vyhrál, já jsem vyhrál. Nejdelnější ksich vyhrál. Ukažme si na něj. No, Tak má být a pořádně takhle mu kupatou, tam vole. stříká, vole, kokot. Husté. No, takhle celá Ještě klubky mu zacákaná. tam Jdu dám, to počkej. pustit. A ještě jeden kokot tady musí být z druhé strany. Tak. Nevím, takhle a stříka tam taky, vole. Ale když ojebáváte vy, to je v pořádku. A když ojebe někdo jiný, tak to se zlobíte. Ale u tebe se s tím ježišmarja, ostatním to kdo dál chápu, ale ty jsi prostě morální maják, víš co? Normálně jsi No, ztratil. Ale nemorální. Nesrovnávej mě s tím idiotem. Můžeme to dát na vícko? Teoreticky, no, bude to jako výživnější možná. Přesně, celé když mluví pravdu, nikdo mu nevěří. Přesně tak. Ježišmarja. Já mám nakreslit něco, kdo nikdo nebude tušit, že jsem to nakreslil já. Takže. Nakreslím píču a všichni si budou myslet, že to je celer. Logicky. Že ji teďka nakreslil na tabuli. Všichni si budou myslet, že to je celer, víš co? Už to oni kreslej všichni. Chochy, já jsem tam namaloval píču. Já taky. Jo, tak jsme dva s Tak píčama, vyber jinou vole. píču, no, než tu svou. Já mám chlupatou To je jasný, já mám taky. Dobrý, Ty vole. prostě poznáš teda píča, není tvoje, to je jasný. Okay. Čau. Halus. Čau, Kývet. Ano, Hele, můžu ti říct, co jsem nakreslil, budeš mít bodík, co máš ty? Řekni mi to rychle. Kolo. Já mám píču, jo? Tak hodně Jo. štěstí, čau. Nebude vědět, jakou píču víc, co? To mrdám. No, tak to je jasný. Ta naše píče je skoro totožná, ty vole, takže toto nakreslil. No, to je... Co nakreslil Filip? Co nakreslil Filip? Co nakreslil Filip? Já to nechápu. Já se to dvakrát zeptala na toho samýho, ty vole. Nebudu nikomu zvedat. Ne, tam byl zase nějaký bug, ty vole. Mě se to dvakrát ptalo na toho samého člověka. Mám bod. Super. GG. A mám hlad. Tak co tu máme dál? Heroty, nemám rád heroty. Bože můj. No, ono to ještě se nehraje. Připravte se na kolo. No, ano. co máš za symbol? Hele, já mám korunku. Janku, vlnku, jo? Zatím. Ano, Co máš za symbol? korunu. Jo, já mám vlnku. Ano, Co máš za symbol? hvězdičku. Já mám. Korunu, OK. Takže už víme, co to je. Jenom změníme pořadí. Jo, počkej. No. V prdeli. Já jsem to měl, ty vole. Já mám hrozně krátký čas. Zabili mě ostny ze stropu. Já jsem měl 3 symboly dát, no. A už jsem je měl, jenom stačilo je nakombinovat. Jak správně. Chochy, já jsem věděl jenom jeden symbol, já jsem zbytek typnul. To si děláš prdel. Ten tvůj jsem věděl jenom. Kámo, ty si laker. Kámo, tak to je v prdeli. Dobré, čus. Já až dostane pistoli. Jak ty pistolku? Počkáme za dveře. Monkey to schytal, no? Tak kurva, on vyhrál minulou hru. Jirko, dobrou, mě se hezky, dobře se vyspí. Dobrou noc. Ruská ruleta, to už víme, co je. Pane Monkey, evidentně máte spoustu nepřátel. Ty jste dostávat čočku. No, pojď. Ty vole. Nahned. To je prdeli s váma tohleto, ty vole. Vždycky chcípnu první. Počkej, kam utíkáš? Tady máš. Ty vole, pozor. Ty vole, nepřekážej. Vyplatí se uhýbat. Michal po mně nešel, to si budu pamatovat. No, tak jo.
100% šance. Prdel. Míšo, jo, to není Michal, to je Lojza. Já zavřu oči, budu se točit a budu klikat a půjdu. Prdeli. Yes. Okay. Já jenom čekám, ty vole. Teď si mezi sebou nevolají. Já jenom čekám teďka, no. Žádný partner, čekání. X-Fire. Zelená. Jo, dobře, čau. Uvidíme za 10 vteřin, jestli neojebával. Každopádně Lojza ojebal, ať volal s kýmkoliv. Lojza ojebal. Michal neojebával. Ty se ojebali navzájem potom, co volal Lojza. Mačkám automaticky zelený. Jo. Lojzu musím ojebat, anebo a i Filipa, abych vyhrál. Musíme i přesvědčit. Filip ojebává jak svině a ten to prozmáčne červený vždycky. To ani nezvedá, ten automaticky mačká jenom červený. To je taky dobrá strategie. Třeba ale někoho přesvědčit. Chaloušku, já ti zmáčknu zelený, ty zmáčkni červený, dostaneš 5 bodů a budeš vyhrávat. Jo, děkuju, přesně to chci, děkuju. Dobré, A nechtěl čus. jsem tě ojebat, díky, čau. Já bych ho neojebal, já bych radši prohrál, víš co. S Lojzou mít špatný vztahy není dobrý. Teďka musím ještě bodovat. No, žádný partner teďka. On už ho nemohl asi mohl. On je za mnou, ty vole. On je za mnou. Lojza o 1 bod. X-Fire mě neojebal. Zelená. Jo, jako vždy, díky, čau. Budu doufat, no. On kdyby mě ojebal, tak nás přechčije teďka. Uvidíme za 5 vteřin. Neojebal. Filip ojebává všechny, ten má jenom mačká červenou, nic jinýho. Filip hrozně ojebává, ty vole, všechny. Víš co, ty nemáš šanci vyhrát. Dej zelený, já dám červený a budu si to u tebe pamatovat. Díky. On dostane +1, já dostanu +5. Ty vole, oni se spolu dohodli. Filip s tím druhým. Čus. Máme šanci zakopat válečnou sekeru. Dáme oba normálně zelený, jo? OK. Díky, čau. By měl +1 a +5. No, oba jsme dali červený. Bylo jasný. To je sviňárna tady ta hra. Chochy stejně jak minule, jo? Červenou a já dám zelenou. Díky moc, díky, máš to u mě. To bude vyrovnané tím pádem. On dá červenou, dostane +1. Ten jeho kolega musí dát taky červenou, ten Filipův. Vyhrál jsem, no jasně, protože kolega mu nevěřil logicky. Po tom, co tam předvedl za harakiri. Takže dal taky červenou, on dal taky červenou, nedostal bod. A Lojza mi pomohl k vítězství. Takže mu to vrátíme. Zajímavá hra. Jančo, víš co, já nebudu točit. Mně stačí +1 bod. Já to nebudu točit na automat. Ne, já zůstanu tak, jak je. Mně stačí +1 bez točky. Mně to stačí. Dobře. Zůstaneme na +1 bez točky? Nebudeme točit. Jo, ty zvěrce posílala. Dobrou noc, jasný. Chápu. Ty vole, já tu mám nerozpitý kafe. Já tu mám kávičku. A hlad mám. Budu muset najíst. Jo, Little Monster se loučí, nebo já nevím, děcka. Tak nechci nikoho posílat spát. +1 stačí, ne? Jsem nedostal bodík. Průměrné číslo miluju. Brhalus. Ano, Chochy? Můžem s tím úplně vydrbat. Ty jsi pomohl mě a pomůžu tobě, dívej. Všichni dávají dvojciferný čísla většinou. Já když dám 10 milionů a ty dáš třeba 1 milion nebo 2, tak musíš být v průměru a ostatní jsou v hajzlu. Tak napíšem tam, oba dva tam napíšeme jako 999 999. No to průměrné číslo bude Však- 500. A vyhraje jeden z nich, protože bude blíž ty 500. No, blíž budeme mít dva, protože budeme mít oba dva stejné číslo a bude vysoké. Právě že ne. Průměr bude blíž k ním, oni nás převáží, jsou 3, víš co. Já ti můžu dát, vole, 10 milionů, ty dáš 1 milion a vyhraješ to 100 pro. Dobré, OK, na 1 milion. To je prostě průměr. Já dám 3, protože se mi to číslo líbí. A ty? Jo, OK. Ty máš jaký? To je smrt, on mi ani neřekl svoje číslo. 84. Kolik? 84. Jo, díky. Hodně štěstí. To je svíctvo, ty vole. Lojza vyhraje teďka. Toto on vyhraje, 100 pro. To je prostě, víš co, já to přečíslím. Oni sice mají větší váhu, ale já jsem dal obrovský číslo, takže ten průměr byl 1 milion. No jasně, jsem dal obrovský číslo prostě. Takže to vyhrál Lojza. No, odpočítávej to. No, 3, 2, 1, teď. No. 3, 2, 1. No. 3, 2, 1, teď. Počká pomalu ten manky. 3, 2, 1, teď. Super, 3, No. 2, 1, teď. Dobré, musíme volat. Kurva, obsazeno všude. Vyhrávám. No, Já s tebou nemůžu teďka, já s tebou nemůžu. proč ne? Jo, my jsme spolu volali. Čus, 3, 2, odpočítám. no, můžeš? No, odpočítávej. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. 3, 2,
1, teď. Ty jsi mi to? Jaj. No, 3, 2, 1, teď. Tomu nemůžu dát body. On šel minus bod. Hele, Co? 3, 2, 1, teď. Jasně, že jo. Já jsem mu vzal bod tím, že to kliknul špatně, nebo já nevím, to bylo nějaký divný. Jedovaté konzervy. Každý hráč dostane konzervy, dávají body, ale konzerva lídra bodů je otrávená. Každý hráč dostane konzervy, dávají body, ale konzerva lídra bodů je otrávená. Ten, kdo má nejvíc bodů, tak má otrávenou konzervu. No. My jsme to museli zmáčknout nějak blbě, protože my jsme dostali oba dva mínus. Asi jo, já nevím, co se tam stalo, no, tak tam je Ty malá vole. tolerance, sorry. Asi, no nevadí, No, kolik nevadí. máš bodů celkově vlevo nahoře? Já? Teďka? To mi nebudu lhát, mám 6. Čo, to je hrozně moc, tak to budeš lídr, já mám 4 a to jsem si myslel, že jsem na tom dobře. Máš otrávenou konzervu. Asi jo. Já jsem jí snědl jako první a nebyla otrávená, tak jsem to vyhrál. To je halus, ta hra. Napiš slovo. Jeden z hráčů zadá slovo, když ho uhodnou všichni nebo někdo prohraje. Uhodni slovo a napiš ho na tabuli. Připravujte se na kolo. Uhádni slovo. no, Zadáváš slovo nebo hádáš? uhádni. Jo, a já taky. Jus, Co si zadáš máš za... slovo? Ne, nemám, taky hádáš, jo? Tak to bude celé raz. Máš slovo? No, já hádám. Jo? Tak slovo je rum. Díky, máš to. Ale nepočtu to dál, všem jsem ostatním řekl, že to. Pošluj si to, jak chceš ty, jo? To je na tebe. Díky. Rum je, já jsem zadával slovo. Jo, čau. Já nikomu nebudu brát. Budu je zdržovat. Ať se zdržuju. Já se půjdu vychcat. Já jsem vyhrál. Tohle kolo. A Lojza taky. Tak. Teď jsem tu, děcka, nezlobte. Kuchy, já nejsem, já mám hádat, já nejsem. Těbe? Já jsem kokol, já jsem to špatně pochopil. Já uhání slovo, prý je to ten BMV a Peroslav by to mělo být. Aha. Ale nevím, Peroslav mi řekl, že on je to, ale Dobré, já nevím. dobré, díky. No, Manky? No a co máš za slovo? No já hádám, že? Ale kdo má to slovo? A jaký No, tak to je? hádáte teda úplně všichni, ale. No, tak ty Někdo máš má co? Já tady mám napsáno uhádni slovo. No, to hádáme všichni. Podle mě tvůj synovec. Já budu zavolat ale dřív. Jus? Když mi řekneš slovo, tak budeme kamarádi a budu si to pamatovat. Ale jo? Hej. Peromil. Díky. Já nevím, jestli to je s dlouhým E, ale on řekl samozřejmě jiný. Jo, dostal jsem bod, byl to Peroslav, on mě ojebával. On to změnil trochu to slovo. On to změnil, já to prcám. Dostal si ty body. Jo. Hej, to jsme Dostal, to dostal. usměli. Hej, já to, že jsem tam měl dát to slovo, jsem si uvědomil úplně nakonec. A on jsi mě ojebal, takže blbý. Kdo já? Ne, Peroslav, Peromil. On řekl, že to je Peromil. Já jsem ti to řekl, ale. Jo. Já jsem to dohlásil všem. To je halustára, ty vole, to je píči. S Monkim jsem vůbec nemluvil, tuším. Lojzi. Můžu se zeptat, jaký píčus tam dal nějakých 10 000. Milion vyhrál, průměr. Milion vyhrál. Jo. Do píči, já to mrdám. Já jsem z toho vyhrál. A to jsem nikoho nevojebal. Já jsem vyhrál, nikoho jsem nevojebal. Ty vole, dobře já. Nikoho jsem nevojebal tentokrát. To je v prdeli. Ale Ty vole, ani jednoho z vás jsem nevojebal. Jo, já dám A víc. ještě jsem vám těch dával questů budíky asi. v tom, v té zelené. Ty vole. Dáme 12, jakože bude. Za jedno kolo 12 různých úkolů, jo? Počkej, kopačko, jdeš nebo nejdeš? Připojuješ se? To Kopy prý přišel z roboty, že prý se přidá, nebo co? Super. Já nevím, akorát mi to tu napsal na stream a nevím, proč to nepíše u tebe, když ty jsi vedoucí lobby. Pozvu. Vlezej do toho lobby, to tam je možnost. Cameline. Počká. Půjdu, kopačka jde. No, máš tam pozvánku, kopy. To bude v hajzlu. Jinak jsem ti pomohl k výhře, Lojzo. Děkuji. Ty vole, ale jako Kopačka vyhrát to bude to strašně a ještě čestně, odsírat. s tím, že si děláš kamarády, to je brutální move. Že co? S tebou nemluvím. Že jsi udělal kámoša a ještě jsi to vyhrál. No, a já jsem nikoho nevojebal teďka, fakt všem jsem pomáhal. Akorát tebe jsem omylem, já jsem tam totiž myslel, že já zadávám slovo, tak ale pak jsem ti rychle volal, bo Jo. dlouho vykecával furt. Já říkám, kurva, já musím říct, že to není rum. Já jsem tam napsal slovo. Když někdo dostane zbraň, tak mě vždycky Filip přijde zastřelit. A když máme ruletu, tak jsem první mrtvý, vole. Podle Gemini tu zbraň dostane ten, co má nejméně bodů. Fakt? No, já nemůžu točit obrazem. Tak to by ale taky měl dostávat Tom, že jo? Kod lobby máš tam od chocholuška přes. Pozvánku přes Steam, pošlu ještě jednou. A chápeš, já prostě většinu času ještě prohledávám ty baráky, než tě najdu, Mě? Ty mě ještě schválně hledáš? No to Může- první Hej, kolo, když podívejte jsem se- dostal zbraň, tak jo. A Počkej, potom dívej to byla se. už náhoda. Kopaj. Kopačka OnlyFans facial, jakože si necháš stříkat na obličej. Kopačka Jo. OnlyFans facial. To je, ty vole. Kamel, ty jsi přepálený. Tak kluci, tak já tady mám jako klubík, jo. Mám teďka slibu jako 50% a jsem tam s celerkem, tak když tak. Budou Ještě nohy. štěstí, že jsem Lojza. Vítaj.
Hele, tak bude. 12 úkolů. Já se nemůžu otáčet, vole. To je docela fail. Já nemůžu točit jakoby se dokola, víš co? Já to musím zrušit, to je v píči. A myslím, že se to nastaví. No, teď už je to v pohodě. Ráč, nějak se mi bugla hra. Jim je. Kam šli? Co bude? Tady si můžeš něco nakreslit, dívej. To odpálilo někam do píče. Tak se... Ať se odpojí. Nevím, proč to. Pošlu ti to znovu. To je. Zase kaktus, že? Lojzo, zase kaktus, je to jasný. Pošlu znovu kopačkovi. To se tam dá všechno nastavit. Jenom v podstatě, kolik úkolů bude během těch kol. No, ve své podstatě, já teďka, když mám tady tenhle obličej, tak bych to měl mlátit hlavou o stěnu, ne? Dobré. Jo, tak hele, tam pušťám, už je to v pohodě asi. Proč asi nemůžu píču nakreslit na čelo? To by bylo lepší, bych vypadal jak Mirka. Odvolávání, teďka nás 6, to bude lepší. Tvůj hlas je změněný. Ano? Ráno mi Mirka, kdo se? S kým hovořím? Já jsem kopy. 4. A z čísla? 4. A ty jsi 5? Já jsem 5, no. No. A kdo jsi? Já jsem Lojza. Dobře, dík. To nebyl Lojza. Do píči, to je Lojza. Nepamatuju to jeho jméno, to je debilní. Počkej, on byl 4. Tady to. No, kde tam? No, Co ti špatně slyším, kdo tam je? to byl kopačka. To byl mank. Zapomněl jsem se tě zeptat, ty chacharé. Kdo jsi? No, kdo jsi? Co seš ty? Já jsem na 5, Lojza, ne? Jo, a 3 flip-flop. Jo, no. Žus? Číslo. Kdo seš? Číslo. A 3. Počkej, tak dáme vyřazovací metodu. Já jsem 4. Jsem Kocholoušek a 6. Musí být tím pádem X-Fire. Z toho ověříme. Z kterého voláš čísla? Chachare, poslední jméno mi chybí do skládačky. Seš to ty, já jsem 4, Lojza. Kdo jsi ty? 4 Ne, na rovinu. Jako budu ti to, víš co, pamatovat. 4 Lojza a voláš s Lojzou, tak seš debil. Počkej, takže 6 je Lojza. Počkej, takže 5 bude X-Fire. Já to mrdám, ale on se mi prozradil, já jemu ne. On se mi prozradil, kdo je, já jemu ne. Já jsem na něj hrál, že jsem on, ale on se prozradil, ne já. Ach jo, jsem nedostal bod, asi co? Tak to je o ojebávání, já nebudu ojebávat. Já si myslím, že se mi zase sekl obraz. Musíme to společně, jo? Tak já dám 3 a na teď to zmáčkneš, dobře? Počkej, já už jsem to zmáčknul. Tak nic. Ano, chochy. Nať jo? 3, Dobré. 2, 1, teď. Máme bodík. On je -7, Filip. Filip to nechce vyhrát. S tím nebudu volat. Jsou všichni mínus. Pojď, Kopi, dáme si bodík na teď, jo? 3, 2, 1, teď. To bylo úplně stejně, to bylo jasný. Počkej, mě stačí je rozjebat. S tím nebudu volat, ten má moc bodů. Mně stačí čekat teďka. Snad to budu pojebávat. S kým se dá spolupracovat? S Mankym, vole. Manky volá. Ten mi nepomůže. Filip. Ten to dojebává schválně. Počkáme na Mankyho, až bude volný. X-Fire. Ten by... Nechci mu dávat body. Nemám. Ne, na teď dáme, jo? Jo, 3, 2, 1, teď. Ne, to mám 3 body, dobrý, stačí, vyhrál jsem. Tady to kolo jsem vyhrál. Co to je za pičovinu, ty vole, takový skor. Co ti jebe? Nic, nechci, mě 3 body stačí. Co tu máme dále? Pistole. To vím, co je. Schováme se za dveře, no, co už. Tak budu mít já pistolu. Tak, Lojzik byl zastřelený, dobrý, nás to obešlo. Parádka, dobrá práce. Co bude dál? Napiš slovo. Já chci psát slovo, já zase hádám, ty vole. Hádám slovo, jeden ho píše, ostatní ho musí uhodnout. Nesmí ho uhodnout všichni, ale někdo ho uhodnout musí. Takže ten, co píše to slovo, může někomu ho říct, no třeba, nebo tak. No, chochy. Hádáš nebo píšeš? Píšu. Aha. Chochy? Co máš na tabuli? Hele, Napsáno. uhádni slovo, co tam máš ty? Taky uhádni, takže taky musíme hádat. Jeden píše, musíme ho najít a zjistit. Hele, ten flip-flop, ten taky má jakoby uhádni slovo, takže... Jo, a i Manky a Lojza, takže X-Fire. Zavolám Michalovi. Ahoj, sorry, já to nebyl, slovo ahoj je. Jo? Velkým. Dobrý, ale nesmíš to dávat všem, jo? No všichni teda hádají, tak X-Fire musí psát, když všichni Já hádají. vím, kdo to je a jaký je slovo, já to vím. Jaký je slovo? Dobré, ale dlužíš mi službičku. Dobré, beru to. Ahoj, a musíme někoho zmást, ať to nemají všichni. Dobré. Jo, X-Fire to byl, ahoj. No, Já vím to slovo, řekl ti ho? ale
A řekneš mi ho? Řekni první. Já nevím, já jsem s Míšou ještě nemluvil. Ahoj, je to Michalovo slovo, ale někdo ho musí neuhodnout, takže to neříkej Filipovi a Tomášovi, ti ho ještě nevědí. Já, ty a Ok, Lojza ok. to víme, jo? Čau. OK. No, tady máš to slovo. Nemám právě. Nebo jako Jak někdo říkal Lojza. řekl mi to slovo, ale ty vole nevím, jestli to je ono. Jaký? Kurva. Michal, Je to... to ahoj. Ne. No, fakt? Jo, je to A ahoj. od koho to máš? Neřeknu. Je to ahoj. Já myslím, že spolupracujeme, ty vole. Tak já nevím, tak to je v prdeli, tak teďka nevím. Ne, to je v prdeli, no, to je buď a nebo, no, prostě. Dej vědět, kdyby zjistil něco víc. Když ho vědějí všichni, tak je to na hovno. Lojza to vole roznes. Lojza to roznes, to je píči. Já musí změnit to slovo. Změní, kámo, když ho změní, tak má šanci vyhrát a budu ho vědět jenom já a on. Michala se to posralo, všichni to slovo vědějí. Pokud chceš vyhrát, tak ty to slovo musí změnit a já ho prostě musím napsat a my dva vyhráme a oni prohrajou. Já nevím, tam je prostě ahoj. A on to je matoucí, tam když napíšeš kapslokem, tak to je velký, a když vypneš kapslok, tak to je malým, že? To je asi jedno. Ale takhle ho vědějí všichni a ty prohraješ. Já vím, že ho Já vědějí nevím, skoro no. asi všichni, kromě jednoho. Filip ho neví, tomu jsem řekl čau velkým. Dobrý, tak snad ho Filip neví, no. Tak snad jo. Asi ho Filip neví. Asi ne. Dobrý. A všichni jsme dostali bod, to je na hovno. To je píči ta hra. To ti jebe? To budu hrát celou noc, jestli budou hrát oni. Dvojice. Vyberte hráče na tabuli. Když vyberou vás, dostanete body. Takhle jednoduchý. No, Chochy? No, spolupracujeme, ne? Dáme si je Tak- navzájem. Dobře. No, No, budeme spolupracovat, dáš moje jméno, já dám tvoje, jo? OK. Tak jo, A ty jsi mi díky. kecal předtím. Ne? Ahoj to slovo. Bylo to ahoj? No a co jsem ti říkal? Řekl jsi mi ahojte. Ne, ahoj jsem ti říkal. To kdo mi říkal ahojte? Ty jsi mi říkal ahojte, ty Ne. Tak kdybych tak změním to slovo úplně. OK, hele, dobře. Tak já dávám tam tebe, jo? Moje, jo, a já dám tvoje, díky. Já radši asi nepojebu kopačku, no. Radši ho dám. Lojza to pochopí. Čus, když dáš moje jméno, tak si to budu pamatovat a... Cože? Že když dáš moje jméno, tak si u mě uděláš jakoby pozitivní bodík. A pomůžu ti v příštím Yes. kole. Díky. nezněl, jako že by tam to jméno dal, asi nezněl, no. No, No, dáš moje jméno, prosím tě. jo. Jo, díky, máš to u mě, opravdu. Čus. Filipe, ty jsi nezněl přesvědčivě. Jako, mám tady tvé jméno. Máš? Dobře, Jo. mysli na to, protože budu jednou prezident, tak abys, vole, chápeš. Čau, Jo. díky. Počkej, Manky mu jsem nevolal. Manky, prosím, dáš moje jméno. Na tabuli. Můžu, no. Děkuji. Jo! Lojzu jsem pojebal do píče, teď se budu muset zase žehlit. Kuro, už mi volá, já to mrdám, já to nezvednu. No však jsi jsem mě dal tvoje pojebal. jméno, však jsem ho Ty jsi dal, mě doma ale dal jsem ho. A proč nemám bod? Já jsem furt Já minusu. nevím. Tak asi někdo jiný ho nedal, ne? A to je ve dvojicích, dvojice máš tvořit. Aha, no tak jsem ho nedal, sorry. Promiň, Lojzo. Já ti to vrátím, však jsi vyhrál minulé kolo, dvakrát po sobě si vyhrál, co ti je. Ale já jsem teďka v mínusu, já mám minus 2 body. Jo, ty vole, to je Ty hodně dobytku málo. jede. Co se děje? Proč se otevřely dveře? No počkej, kde seš, chocholoušek, ty mě pojebal. Ty vole, Celer má hrozně bodů. Pojďte dát Lojzovi hlasy. Dívej, Cože, ještě jednou? co se děje? Ne, Jo, ty on mám dáváš strašně někomu málo. medvídka. Ty dáváš Ale- někomu medvídka, dáš mu bod. Kopi, já jsem ti dal, jakoby hlas, no, teďka. Děkuji. Já to mrdám. Ty píče, Lojza mě bude chtít zabít. Ten na mě naháže bomby a jedy. Ježíš, zrovna tu máme bombu, já to mrdám. Můžu se pokusit jí zneškodit, no, tu bombu. Ty pičo, hodně vedu. Víš, já jsem ani v ostatním nesliboval, že jim dám, jakoby. Jo, ale logicky, když to bylo na páry, tak to asi čekali, no. Lojza má hodně blbý ran teďka. On má minus 2 body, ještě dostal bombou, ty vole, to ti jebe. Počkej, teďka mu kurevsky pomůžu, protože aspoň si u něj zlepším obraz a stejně nemůže nikdy vyhrát. Hroty. Chápu. Když Kopy mu vysvětlím, vole, smysl tady ty hry, tak bych u něj mohl získat jako nějaký plusový body. Koruna. Půl měsíc. Čus, co máš? Korunu. A ty? A měsíc. Jo, díky. No, No, já mám korunu, a ty? já mám nějakou vlnku, nebo co? No, díky. Počkej, nemá to být Jo, počkej, já tady nemám vlastně. Jo, je to správně. Já jsem dobrý v té hře. Co máš? Mám vlnku. Korunu mám. Držte se, kluci. Jo, jsem byl první. Jo, ti už jsou mrtví. Ti už jsou mrtví. Tady ti dva. Jo, potřebuješ pomoc, co? Teďka volá s ním, nemá komu, já to nezvedám. Už se tam krčej na podlaze. Už tam dřepujou, vole.
aby je to nesejmulo, víš co? No? Já jsem ti chtěl říct výherní kombinaci už, no. A jaká byla? Vlnka, koruna a měsíc. Aha, škoda no. Ale dík. Každý hráč dostane konzervy, dávají body. Ale konzerva lídra bodů je otrávená. No. Já ji nebudu jíst, já mám nejvíc bodů podle mě. Já ji nebudu jíst. Můžu někomu dát? Ne. Já ji jíst nebudu. Já mám nejvíc bodů podle mě. Je to fakt jako prdel. Jsem kardinál Richard. Já bych si zvedla tu kameru na streamu, ať nejde vidět číslo. Jo no, máš pravdu. Aby když tak nekoukali, že jo? Můžete otevřít dveře a vyjít na chodbu. Když dveře otevře sudý počet hráčů, když otevře lichý počet. Jasný. Já nemám důvod riskovat. Jenom je můžu ojebat všechny. Já půjdu ven, dělej si s tím, co chceš, já mám strašný mínus, takže já potřebuji dohánět. Jo, Jo? nepotřebuji riskovat, no. Lojza musí riskovat, to chápu. Vůbec teďka je nevyspytatelný, kdo půjde ven, kdo ne. Bych jim to mohl udělat ještě větší bordel, ale na co? My se dojebou mezi sebou. Co mám v ledničce? Mám tam nějaký sandwich? Tu nějakém, prosím? Ale já ven nejdu, jestli to chceš vědět. Já ven nejdu, já to nepotřebuji riskovat. Jo, já mám hodně bodů. Ale Lojza prej jo, no. Kolik máš bodů? No, pane Chocholoušek, Kolik máš bodů? já mám toto jedno, my jsme teďka na chodbě 4. 4 jsme na chodbě ven. A jak můžeš volat? Jo, to, že jenom otevřeš dveře, jo? Ano, Vrátí jenom se. otevři dveře. No, já to nebudu riskovat, zavole někomu jinému. Já volám mankýmu. To mě nechoď ven. Snaží ojebávat. No jasně. Takhle budeme uchráněni, oni budou bez bodu. Brambora, klasika, jo, v podstatě bomba, kterou můžeš na někoho hodit. Má odpočítávání nepředvídatelný. Nedám ti to, neboj, Lojzo, pamatuj si to. Já jsem teďka tady s tebou. Proč? Ne, nevím. Počkej, vole. Jsem tady teďka ve dvojko a já to nemůžu otevřít ty dveře. Já jsem tu začalý. Já taky Já jsem tu jak vězeň. Počkej, já budu námlada, počkej. Jo, buď. Přesně. A manky vybuchl, ale. Schovej se, kurva, schovej se, já mám stejnou. Míšo, no tak. Byl jsem na chvíli Já podívat. jsem furt s tebou tady, dívej, počkej, schovaný. Jsem schovaný. Byl jsem na chvíli podívat u Adely, zablokovali mi nový profil. Adely tvarohové kalhotky, nevíte proč? Netuším. To je krásný nick. Jsem úplně v pohodě, nick. Oni si totiž myslí, oni... Ty pičo, já vyhraju teďka, děcka. Já vyhraju. Ani to už můžu odfláknout to kolo. Teď už si budu jenom dělat kamarády. Hlasování. Musíme vytvořit oběť. Dobrý. Kde je monkey, vole? Co já? Kdo nevyšel ven předtím? Hele, hlasujeme pro toho, komu ubereme bod? Nebo jak to je teďka? Ano, hlasujeme ubrání bodů. Komu se ubere? No. Jasně, všichni mě, ty vole. A neměli bychom dát Kopačkovi, když teďka vede? On vede? Má 7 bodů. Ne, mám 7 bodů, mám 3, vole, už 4. No, já ti to počítal, kolik máš bodů. No, ty jo, ty tak víš, ty vole. No, to si píš, že vím. No jo, no. No, Máš 4 body, jenom vole. mu dejte, jenom mu to No, dejte. tak jo, dobře, chceme ne, v pohodě. A je, tady bude rozstřel. 3-3. Oni dostanou oba 2 minus. Ale to mi učkej. Sám to varu. Přitom nejvíc bodů mám já, čustím Tyve, venku. On má nejvíc bodů a budete říkat, že já mám nejvíc bodů a vy mu ještě věříte, vole. Já mám nejvíc bodů, to určitě, ty vole. Já mám 4 body, co ti jebe? A najednou Já přijde si mám o 3, 9 jo. bodů, já 3 a teďka jsem jsem dostal jeden, židák, vole, víš co? za tu chodbu, nebo co to bylo? Já mám 9, já jsem úplně židák, já mám 9 bodů. Monky, to jsi posral teďka, že jsi mi dal ten hlas. Manky, seš v hajzlu asi. No, jako jinak bych to dal Kopačkovi, když to dáš Kopačkovi ještě, tak to ještě přehlasujem, dělej. Můžeš dát ten hlas. Tak jo. No jo, Šopina streamuje. Dobrý, pane. Ještě minus 5 bodů. No, on vybere celé podle mě. Já mám 1 bod. Já jsem útočil minus 2. Vyhraju já, ale nebudeme machrovat, dívej. Jsem úplně, Hlavně mi to úplně tam jsem dávalo je minusy, zničil. prostě, i když jsme to zmáčkli stejně, já jsem to tak pochopil. Jo. A to? Jo. Bylo to divný, bubnutý nějaký. No, že prostě nám to obou odečetlo. Chocholoušek, dívej se na něho, ty vole. No a to jsem pomáhal, jsem neojebával. To je hajzel ještě mačka, on bodu. Ale ne, ale jakoby, pomohli jsem mi, tak jsem pomohl tebe. Ale vidíš to, když neojebáváš, tak vyhraješ. Já jsem taky Jo, neojebával a vyhrál jsem. dá se to no, bez ojebu. Ve v píči. Jsem neriskoval a obral No, jsem mi mám o 9, body, to tady snad jak nikdo chodil neměl. ze dveří. Dámy a pánové. No nic, Děkuji, ale já děkuji. už budu končit. Já taky půjdu, já jsem to chtěl s váma zkusit a příště bych normálně zahrál s váma, teďka budu mít to, raní, takže odpoledne to půjde. Jo. Takže jsme 4. Už jenom. Tak jo, hele, díky za hru a dobrou. Dobrou. Bro. Čekaj, toho X-Fire mám nízko. Ty pokračuješ, Michale? Jo, poslední dám asi. Ach jo, Takový zase málo. to nebudeme mít s kým hrát. Ve 4. Tak dáme ještě poslední teda, jo? Penis, já jsem to napsal šéfis. Ale na to, jak je jednoduchá ta hra, tak to... Je to prdel, Ale to no. zábavný, no. Tak jsem místnost 4. No, Číslo. 3, X-Fire. 4, Lojza. Byl to problém. No, já jsem Chocholoušek, 1. Ty si Tomáš, to je úplně jasný.
Tím pádem já jsem 4 a Lojza je 1. Už nepotřebuji s někým mluvit. Já to mám. No to. Takže jsi chocholoušek. Ne? Jsem kokot. To by nikdo z nich neřekl. A jak poznám, kdo mi volá? Seš chuchy. Seš chocholoušek. Ne, nejsem. Seš prostě, to je jednoduché, já už to mám vyplněné. Ty vole, Musíš mi říkat, že... Kurva, on by mi neřekl ty vole. Kochy, já ti to můžu říct, jak to je celé. Já vím, jak to je. No, řekni to. Jsem já, 2 je Monky a 3 je X-Fire, ty No, jsi 1. přesně tak. Přesně. Tak jo. Mohl jsem se s ním hádat. Ne, 3 je Monkey, víš co, nebo něco, ale... On to měl docela zmáknutý. To tady, no. Tak tím, že jsem to měl první, tak bych mohl jakoby dostat bod za to. Potom ve finále, uvidíme. Halo. Dobrý, toto jsem musel vyhrát. Tam jsem byl první. Instrukce, paráda. To vím, to chápu. Mám instrukce a mám úkol, jo? Aha, mám bílý tlačítko. No, Co máš za instrukci? jsou-li 3 dráty, žlutý, bílý, černý, přestřihni žlutý. A žlutý To tlačítko. nemám. Jo, ty máš žlutý tlačítko, tak to ti můžu pomoct. Mám, no. Zmáčkni, když je na časovači číslo 4. Piče, už to někdo vyhrál. Už nemůžu vyhrát, prostě tam je jenom 1 bod. No, Kochy, Mám bílý tlačítko, máš? mám bílé tlačítko. Jak bude nadčasovačí 6, tak to zmáčkni. Jo, díky moc, ty už to máš hotový, že? Jo, už to mám hotové. 6. Super. No a tak on to stiskl dřív, takže jako on za to bude mít ve výsledku ten bod, jakoby hlavní, víš co, na konci. Podle mě. Takže mě tady ten bod je k ničemu prakticky. Jaká primitivní hra a jaká s tím je prdel, ty vole, to je neuvěřitelný. Kdyby to někdo dal do slušné grafiky a vymyslel ještě víc těch úkolů, tak ty vole, to je úplně boží, jakoby. To je primitivní hra, ta hra má ty vole pár mega. Však proč by měla víc, však tady jenom pár místností a telefon. Ale ten nápad, ty vole, ten nápad to prodává, víš co? Já jsem si přišel jen pokecat, ty vole, tak ten byl, ale ty krás, ten byl poctivej, nešle, že se nešle, Tak, mám rád. od duše. Dobré, no, kolik máš bodíků? Já? 3. No, já taky, ty brďo. To je dost, no. Ale můžeme vyhrát všichni společně, že budeme mít všichni toto. Nevím. Ale víš co, tady ten bod, já jsem za to dostal bod, ale ve výsledku to vyhraješ ty, protože jsi byl první, podle mě. Víš, ty jsi to splnil první, ten quest, poslední. Takže ty... Ne, za to dostáváš bod za to, když uhádneš to, co máš na zemi, a bod za to, když máš tu na TT. Aha. Víš, když to, co máš na té tabuli, dostaneš jak kdyby 2 body. Když ho vyhráš, dej mi prosím tě plišáčka. Proč by mi ho dával, když máme stejně bodu? Prosím, já chci plišáka, děkuju. Musíte si o něj říct. Musíte si o něj říct, vole, to je jednoduchý. Teď nevím, co je, podezřelý kostým, klasika, jasný. Kdo má jiný kostým než ostatní? Ještě nevíš, co jsem. Clown jsem. Taky hledáme někoho jinýho. No, já jsem žába a ty? Smajlík. Díky, já mám hotovo. Kaž. Volá ti. Darec, co jsi? Já? Smajlík. Takže on si bude myslet, že je jiný. Lojza možná. No, Řekni Lojzovi, že jsi smajlík. Bude prdel. Si bude myslet, že je jiný. Nic, 1,5 minuty nemám co dělat. Vyřešené. Případ uzavřený. co je? Volal ti Lojza? Ne. Dobře, řekni mu, že jsi smajlík. Ano, No? Co ti řekl Lojza, že... že je clown. Aha. Tak to je divný. Tak to je on. Kochy, ty vojebávko, co ty jsi, vole? Však, Ty vole, však smajlík, ne? Ty jsi No, co? předtím jsi mi řekl žábu, ty smajlíku. Aha, a to není to samý? Není. Aha, tak já No. myslím, že to je jak žába, a to vypadá jak žába, jakoby. No, Taková jasně, žába, jasně. takovým neutrálním výrazem, prostě. Ty co jsi, no, No, co jsi teda? jako smajlík, jakoby. Tak jsem to myslel. Že Jo, to je ale no, stejný. žába a smajlík. Píči, jo, na mě. Co udělá? Měl jsem ho ještě zdržovat 10 vteřin, kurva. To je píči ta hra, to je boží. Kurva, už zase jsem vole nepřítel s Lojzou. Prdeli. Vymluvím se na debilitu. Vyberte hráče na tabuli. Když vyberou vás, dostanete body. No? Lojza je beznadějný. Ten mi bod nedá. Fakt. Reálně ti dám bod, když ty ho dáš mě. Prostě napíšu Jo, tě je na to tabuli. jedno. Dík. Mu to je jedno, tak ho tam asi nenapíšu. Tak jemu to je jedno. Musí chtít vyhrát, vole. Počkej, oni tady spolu domluvají Kejkle, vole. Ten Lojza s Mankym. Já, je to jedno. Ano, No hrozně dlouho jste mluvili s tím Lojzou. ne, vy jste mluvili díl. No právě, že ne. No, ty s Michalem. Ty ho tam chceš napsat, Lojzu? No, já nevím. Tak když tam napíšeš mě, já tam napíšu tebe, můžeš mi věřit. Hele, Michalovi to je jedno, Lojza mi hlas nedá.
Jo, ale jestli mě posereš, tak ty vole, to bude velký špatný. Jo, napiš mě tam, díky. Dobrý, s kým jste, pane Chocholoušku? Dobrý. Eloizo, napíšeš tam prostě moje jméno na tu tabulku, jo? Nenapíšu, já už jsem někomu slíbil, že už toto. Jo, A s kým si to? já vím, komu jsi to slíbil. Komu? Mankimu, protože já jsem předtím volal s Michalem. Takže ty si musel volat s Mankim, dlouho jste se spolu bavili. Jo, ale já ti říkám na rovinu, já ti tam nenapíšu, já prostě jsem slíbil Manky. Jo, dobře, dík. Dobrý. Počkej, změníme to na Michala. On napsal Mankyho, Manky dostane, Celer dostane 1 bod. No jasně, Manky mě totiž možná nedal, víš co. A Michalovi to bylo jedno. Já jsem hrozná sběrna, já jsem hrozná svině, ty vole. Ty píčo, zítra na mě vyjde reakce, to je v prdeli. Vyberte, komu dáte body. Tu si jako obviním, Loizu. No, Loiza byla aspoň fair. Kde jsi? Tady. Já to dám, tady je jediný, co mi nepojebal zatím. Já jsem tě pojebal? Já jsem tě pojebal? Jo, a v kdy? prvním kole. V prvním kole. Tak to ojebává každej. No já ne, já tak jsem to ti neojebal nedám ani hlas. jedno kolo. To ti ho nedám, No je no. to, dej tady Fireovi, Jak ti ho Fire vezmu? mě Já nepojebal. ho dám tady Michalovi. Michale, to je blbý, no. Dej mi hlas. Dej ho Loizovi ho dáme, pojď Míšo. Nechci. Dajte si za sebe. Dej ho Loizovi, Míšo. Počkej, ty máš kolik? 2? On má 2 hlasy. No, tak to už máš 3, jsi vyhrál. Gratuluju. A tu se ještě nespí. Že mu jedno, že vyhraje, tak nevyhraje, víš co? Že mu můžu dávat body. Snad mám nejvíc teďka. Pouky bomoboje. Prohodili pokojem. Míša nehraje, to je na píču, vole. Zase se vyhrál. Wow, hrozně drtím. Timing, tlačítko. Pojď. Dáme? 3, 2, 1, teď. Povídej. 3, 2, 1, teď. No, 3, 2, 1, teď. Nestratil, jenom my jsme nezískali oba. Do píči. Myslím, že to funguje jinak. No, říkej. 3, 2, 1, teď. Píči. Tebe. Sedu na tebe. Takhle to. 2, 1, teď. No, říkej. 3, 2, 1, teď. No, já ti to nezmáčknu, já na tebe sedu. No, však já tobě taky ne. Nepojebal. No, čus. To už nemám šanci dohnat. Ach jo. No, říkej. 3, 2, 1, teď. Ubil bot, aspoň. Aspoň mu ubil bot. Jo. No. Asi usežeru. Já nemám nejvíc bodů. Já jsem měl nejvíc bodů, jo. To je píčovina, já jsem měl nejvíc bodů, podle všeho. Bodů, které jsou mi na hovno asi. Jsem se otrávil. Jsem mi neměl žrát, kurva. Nevěřil jsem, že mám nejvíc bodů. Dobrou noc, dobrou. Cartmane, dobrou. A tady ta ruská ruleta. On na sebe asi 7krát vole falešně vystřelil a potom zabil 2 hráče. On na sebe 3krát falešně vystřelil a potom na po4. zabil mě. A potom to samý udělal vole tomu Mankimu. To je v píči. No, rovinu jedem, ne? Michala Vajebu, ten to pochopí. Loiza, ten by jde 100% na červený, tam nemá smysl ani se s ním nějak dohadovat. Tomu ani nebudu volat. Dám mu červený. Oba víme, že si dáme červený a ani spolu nebudeme mluvit, nebudeme se obtěžovat tím, že bychom si lhali. Budeme mít oba minus bod, no. Ty ani nevoláme, víš co? To je píči. Manky má hodně. Aha, oni se dohodli. Zelenou ti dávám. Taky, díky. Můj jsou dál, ale Loizu nepřesvědčím, aby mi dal zelenou, takže musím někoho z nich pojebat, abych je dohnal a já to neudělám. Zkusím hrát s tím, co jsem nahrál. Máš tam zelenou? Mačkáme červenou, jenom s Loizou. Čekaj, já mám 10 bodů, abych mohl, kdybych ojebal Mankyho, tak bych předehnal Míšu. A nebo ojebám Michala. Ojebu Michala, teďka budu mít Michala, ne asi. Píča, to neudělám. Tak co pak? No, Zelenou, červenou? to vyhraješ, Míšo, já ti dávám zelenou. Ojebe? Mohl jsem to zkusit zvrátit. Nevím, neviděl jsem to závěrečný skóre, takže nevím jestli. Podle mě stiskl zelenou. Otrávené lahvičky. Píče, jsem se otrávil, já to mrdám. Jo. Nebudu mu to brát. Dobytku. Já jsem tady za celou hru jsem nikoho nepojebal. Jenom mě. Ani tebe se nepojebal. Ty jsi mě pojebal. Ach jo. No. To nevyhraju, to nedám. Nevěřím tomu. Posral jsem finále. No, vyhrál ten, co nepojebával, to je to dobře. Tak to má být. Vyhrál ten, co neojebával. Dobře ti jako choloušku. Jo, ta ruleta, to byla celá prdel, vole. To Viděl byla jsem, že to halus byla jako one man svině, show. vole. To byla halus jako svině. A nic, kluci, díky za hru, já už půjdu spát. Jasný, taky díky. Ahoj a dobrou noc. Já se připojím na tom ještě. Bylo to super, ale... Jo, já jsem se zasmál. Byla to prdel. Podtrhnem to pořádně. Tak, no jo. Tady dáme mrkvičku. No,
Chochy, no. Cool chochy je penis. Jo. No dobré, ty bylo, Jo, kdybyste jo. nebojebávali, by to bylo lepší, no a tak jste svině, tak co s tím udělám, nic neudělám. Tak je to o tom ta hra, co už. No, Příští tě bojebu víc. Příště tě bojebeš víc, jo? Ne. No počkej, vole, tady Ne, že začít. chvílema to šlo. Díky za hru. Díky. Dobré, Dobrou noc. čus.